rodinnější. Relativně dobře. Večer, že? Ne, ne, teď jsem autobusem a ještě přitrafím toho ještě. No, ale já mám hodně pocit, že jako se na té dojedice vlastně nic nezměnilo. A nikdo tam nikdy nic nedělal. Je fakt, že přítelkyně je strýtku místu, a když jedíme, tak víme, kde je jedíčka. Je to pomalu rychlejší jedna hradec. Já mám tam taky rádky zvlášť, ale jela jsem taky musím na zpátky. No. Tak dobrý den, dobré odpoledne. Štěk té ploché zemi Sisyphos udělal krásný úlovek a příští týden do Prahy přijede Michael Marshall, který je momentálně jediný odborník na lidi, co věří v placatou zemi. Takže pokud budete příští středu v Praze, tak se přijďte podívat. Je to od 6 hodin výjimečně v akademii, nebo na Akademii věd na Národní 3. Tak tam doufám, že tam některé z vás potkám. Tak já dneska budu mluvit o vědeckém skepticismu a o skeptickém hnutí, jak vzniklo, jak se vyvíjelo a jak vypadá dneska. A já rovně mě potom doplní tou podobou v České republice. Já budu mít ten pohled Evropa, Amerika, a Austrálii jsem vynechala až na pár výjimek, takže to bude spíš takový eurocentrický. Tak. Povíme si teda, co je vlastně ten skepticismus a co je to skeptické hnutí. Podíváme se na ty kořeny a na tu soudobou podobu. Skepticismus je právě nějaké to pochybování, které ale má nějaký řád a má nějaký smysl. Není to jakoby náhodně, že člověk pochybuje jenom o tom, co se mu nezdá, ale měl by vlastně ty nějaké kritéria dávat úplně na všechno. Historicky můžeme známe takzvaný filozofický skepticismus od Georgia z Leontiny, nic není, což je už trošku až nihilistické. Později náboženský skepticismus, pochybování o různých náboženských dogmatech a dneska teda ten vědecký skepticismus, pochybování o přesvědčení tvrzení na základě vědeckých poznatků. Ten vědecký skepticismus je relativně nový, ten vlastně přichází ještě na scénu v 19. století. A jenom hádám, že vysvětlí poučené publikum, ale velmi jednoduše vysvětlím vědeckou metodu. To je začíná tím pozorováním, na základě kterého se udělá hypotéza, jak to asi tak může fungovat. To se potom ověří experimentálně, s tou se udělá teorie a pak se pozoruje dál a ten kruh běží pořád dokola a pořád se to upravuje, vymýšlí, aby to co nejpřesněji odpovídalo realitě. Tak, skeptické hnutí. To je právě založené na myšlence vědeckého skepticismu, ale na rozdíl jenom od takového toho filozofického skepticismu nebo toho suchého vědeckého skepticismu, má v sobě takový humanistický komponent. Tudíž není to jenom o tom, že mám chuť opravovat, ale je to o tom, že mám chuť opravovat, protože mám pocit, že lidem je ubližováno, že lidé, co nalétávají na nepravdivá tvrzení, potom nějakým způsobem docházejí nějaké škody. Důležité je v tom skeptickém hnutí všechno si nejdřív ověřit a prověřit, než to odsoudím. A to je trošku problém, protože obzvlášť pro lidi, kteří jsou třeba v tom skeptickém hnutí déle, protože už máme jakoby najeté určité vzorce a máme pocit, že už hned jakoby rozpoznáme, co může být kvalitní informace a co ne. A občas můžeme být překvapeni. Tak třeba nás překvapí ta plavba na Antarktidu. A potom samozřejmě jde o to, aby jsme to aplikovali napříč obory. Takže vědecký skepticismus se netýká jenom takzvaných těch tvrdých věd, ale právě by se měl aplikovat napříč všemi obory, jak těmi měkkými, tak tvrdými vědami. Tak. A jde o to, že bychom neměli odsuzovat to, co se nám nelíbí, dokud to nějakým způsobem neškodí. A to je zase to je jakoby nemožné, že vlastně lidská bytost nemůže zůstat neutrální, to vždycky se něco jako nějakým způsobem názor vytvoříme ať tím nebo tím směrem. Tak, jenom si rychle vysvětlíme důkazy, to se hádám, že vy víte. Tak na ten nejnižší úroveň důkazů jsou právě ty důkazy anekdotální, to vyprávění. Potom na tom trošku líp jsou kazuistiky a potom na tom nejlépe jsou ty empirické důkazy. Samozřejmě tady to je zase velmi zjednodušený model důkazů, jenom takový jakoby univerzální napříč obory. A tady nastává ten největší kámen úrazu, protože my jako skeptici operujeme s těmi důkazy empirickými, nebo rádi bychom. A většinou lidé, kteří zastávají alternativní směry nebo zastávají ezoterické směry, tak ty naopak operují s těmi anekdotálními. A my nemáme vlastně šanci
ať máme vlastně co sebe kvalitnější empirický důkaz, jim jakkoliv tu jejich anekdotu vymluvit, protože oni přikládají mnohem větší váhu. Takže to je jakoby mnohem větší problém, to je problém, který zasahuje do školství a do toho, aby se pořádně učil o tom, co to je důkaz. Když dělám ty kurzy po školách o kritickém myšlení, tak tady narazíme docela často, že studenti to teoreticky pochopí, když jim to jednou vysvětlím, ale potom si narazíme třeba na nějaké téma, kde se začnou bouřit právě tím anekdotálním důkazem. Takže to je něco, co by se mělo víc do hloubky učit ve školách, aby to studenti lépe chytali. Tak, kořeny a proměny. Tak, tady máme takovou základní časovou osu skepticismu. Projdeme si ty jednotlivé body. Tak. Úplně první vzniklo toto sdružení v Nizozemí. Já se omlouvám, moje nizozemština je opravdu strašná a vždycky dostanu vydáno od svých kolegů, když to snažím vyslovit, takže vám nechám vaší fantazii, jak se tady to vyslovuje. A ty vlastně vznikly v roce 1881 a vznikly za účelem kontroly léčiv a různých nabízených léčivých prostředků v té době. Takže oni vlastně se snažili bojovat proti tomu, aby kdokoliv si mohl prodávat takzvaný ten snake oil, takový to náhodný domácí nějaký přípravek, který vůbec nemusel mít ten účinek, ale takový ten podobný prodej nebo prodej na tom prostě náměstí, který sliboval ty zázračné účinky, tak se snažili, aby tady to nebylo tak jednoduché, aby prostě lidi nemohli takhle ostatní okrádat nebo takhle někoho mást svým vymyšleným nějakým prostředkem, který má skole za něco mnohem, mnohem lepšího. A dokonce se jim to byli tak dobří, že Nizozemí bylo jedno z prvních zemí, kde byla vládní regulace léčiv. To vlastně díky tady té organizaci tam vzniklo, a což je úžasné, a potom se s tím inspirovaly další evropské země. A také tím vznikla i ta profesionalizace medicíny. Samozřejmě už dřív byl nějakým způsobem, že ano, kdo vystudoval medicínu, takže se mohl jakoby prohlásit za doktora. Na druhou stranu, ty šarlatáni měli mnohem volnější ruku a díky tomu se nějakým způsobem udělal lepší, průhlednější systém, aby bylo jasně odlišit, kdo je lékař a kdo je šarlatán. Tak, potom 1887 asi všichni poznáváte postavu Sherlocka Holmesa. To byl vlastně hrozně důležitý moment v naší skeptické historii z toho důvodu, že vznesl zájem o takovéto bádání i mezi ty běžné lidi. Že se to netýkalo teda jenom té vědecké komunity, ale týkalo se i toho běžné populace. A na tomhle tom je asi nejzajímavější to, že sám Arthur Conan Doyle byl hrozný spiritista a mystik. On prostě miloval spiritismus, jeho manželka byla médiem, což potom způsobilo obrovský rozkol mezi ním a Houdinim, o čem už budu mluvit ještě za chvilku. Ale takže postava Sherlocka Holmesa byla postavená na Augustovi Dupinovi, což je od Edgara Allana Poe a taky jaký podobný detektiv. A na učiteli medicíny Doyla, který se jmenoval Joseph Bell a učil na univerzitě v Edinburghu lékařství. A údajně to byl takový skutečný Sherlock, že doopravdy, když na studenty si podíval a hned viděl, jestli to opravdu přišli pozdě, protože jim ujel vlak, a nebo jestli nějakým způsobem se flákali a uměl odhadnout nové lidi. Byl to takový jakoby mentalista, nebo dneska můžeme říct Sherlock. A první teda kniha, co vydali, byla ta studie v Charlotteové. A tady akorát je taková chyba, že Conan Doyle pořád mluví o tom, o té dedukci, ale ve skutečnosti Sherlock indukoval. A jenom si rychle vysvětlíme ten rozdíl. Takže dedukce je, že známe teorii. Na základě toho můžeme tvořit hypotézu o nějakém novém jevu. S pozorováním potom můžeme si potvrdit, že tady ta teorie opět byla uvedena v praxi. Versus ta indukce, právě máme to pozorování, to, co dělal Sherlock. Z toho si vychytal nějaký ten vzorec, na základě kterého vytvořil tu hypotézu a potom si to teda potvrdil do té teorie. Takže to vlastně je ten opačný postup, než to, jak to bylo nazýváno Doylem. Tak, 1910. To byl John Dewey. Já nevím, jestli ho tady moc lidí znáte, on v českém prostředí zase tak známý není, ale byl to vlastně pragmatický pedagog. Velmi se inspiroval pragmatickou filozofií, William Jamesem a Charlesem Pearsem. A ten se zabýval právě tou pedagogikou a kritickým myšlením. A jeho spisy byly potom velmi inspirativně důležité pro pozdější badatele. A
On vlastně definoval to kritické myšlení jako reflektující přemýšlení a jedno z nejdůležitějších bodů u toho kritického myšlení pro něj byl ten čas. Věnovat se tomu všemu dostatečný čas, aby to člověk promyslel a aby věci hned neodsuzoval. A to potom vidíme, budeme vidět i potom později, že ten čas je jak v tom kritickém myšlení, tak v tom skepticismu to nejdůležitější. Vlastně jakoby dát si tu chvilku na to nad něčím zapřemýšlet a nekategorizovat to rovnou, i když tu tendenci samozřejmě máme. Tak. A ten tá byl tím propagátorem tím zdravého skepticismu, ale zároveň byl propagátorem té otevřené mysli, takže opět předem neodmítat, dokud si to neověříme. Dále v roce 2003 byl teda Houdini vytvořil tu první takzvanou tu paranormální cenu, společně se časopisem Scientific American. Krátce před tímto rokem Houdini mu umřela maminka a byli domluveni, že Houdini teda, když umře, tak on bude se spojovat se spiritistickými médii, aby mu ji vyvolali. On sám jako kouzelník předstíral, že je médium a bavil tím veřejnost, že dělal ty seance. A potom teda, když jeho matka umřela, tak hledal někoho, kdo to teda fakt umí. To umí doopravdy, ne jako on sám. A někoho pořád nenacházel. A jedno z nejdůležitějších věcí u toho bylo, je, že jeho maminka, i když byla v Americe x let, uměla jenom maďarsky. Takže jakmile ta média na ní začala mluvit anglicky, tak on většinou stával a odcházel, protože věděl, že prostě to je jenom další podvodník. Takže ten Houdini tady tam byl důležitá osobnost, protože viděl za tu oponu, věděl, jak to dělají ty spiritistická média, takže mohl těm vědcům nabídnout tu další perspektivu. A to je uvidíme potom později v tom skeptickém hnutí, jak důležitý je tam mít toho kouzelníka. Protože vědec je jenom další divák. Pokud není poučený o tom, jak ty mechanismy kouzelnické fungují, tak je neuvěřitelně jednoduché ho očarovat úplně stejně jako prostě jakéhokoliv jiného diváka. Takže Houdini společně s tím Scientific American 3 roky objížděl média po celém světě, včetně teda v Anglii, kdy testoval i teda manželku Conana Doyla a testoval ještě jich velmi známou další spiritistické médium, která taky se ukázalo, že teda jako je podvodník, takže tím se navždycky rozkomotřili. Takže oni nabízeli poprvé tu cenu $5,000. Údajně první jakoby, testování proběhlo vlastně v České republice a to bylo za Rudolfa II. Ale to bohužel ty zdroje k tomu jsou takové nejasné, ale můžu vám říct tu historku. Rudolf II. Samozřejmě chtěl to zlato a měl zájem o alchymii a chtěl znát nějakého, nebo chtěl najít alchymistu, který doopravdy umí to zlato vytvořit. A do Čech v té době doputoval Kelly, magistr Kelly, který tvrdil, že on teda to zlato vytvořit umí. A tak ho zavřeli do věže na hradě a prohledali mu věci a řekli mu, že má zaklepat, až bude mít hotovo. Tak Kelly si tam chvilku kutil a pak teda zaklepal s tím, že dopravdy vytvořil zlato z ničeho. To bylo z nějakých látek, ze kterých by to dopravdy nemělo jít. Tak dostal obrovskou odměnu, dostal titul dvorního alchymisty a s tou velkou radostí se šel opítnout do nejbližší hospody. A pod tím alkoholem se prokecl, že měl duté dno ve své truhle a tam měl hobliny zlaté, které akorát potom vyndal a rozpustil a pak předstíral, že je vytvořil z ničeho jiného. Samozřejmě tohle se doneslo na hrad a Kelly byl uvězněn. A pak se rozhodl, že uteče a utíkal oknem. Údajně svázal svá nějaká ta prostěradla a deky, nebo co tam měl, protože nebyl vězně vyšatlavě tím, že vlastně byl jakoby aristokrat, tak měl celá slušný vězení. A tak jako utíkal tím oknem a ten jeho provaz, nebo to, co si smotal dohromady, mu ruplo. Spadl, zlomil si nohu a pak mu ji teda museli amputovat. A poté, co se trochu zotavil, tak ho dali znova do vězení, protože se ještě samozřejmě neodseděl a on se o ten útěk pokusil po druhé. Asi si myslel, že teď je od nohu lehčí, ale znova se mu to lano přetrhlo a zlomil si druhou nohu. A pak teda dožil zbytek svého života v Mostě, na hradě u města Most.
A lidi mu až do poslední chvíle psali dopisy a ptali se ho na jeho věštecké schopnosti. A chtěli po něm různé návody a pořád vlastně byl slavným alchymistou. I po takovéhle ostudě. Což je krásná ukázka toho, že jakmile se vlastně vypustí ta jedna informace, ta první, tak je potom jedno, jaké jsou další důkazy, protože lidé si prostě zafixují ty jednu věc a už je nemůžete jakoby omlomit, pokud ta věc zapadá do jejich světonázoru. Názoru. To si ještě ukážeme potom po chvilce, tak ještě na dalším příkladu. No, takže teda to byla teda cena být dvorním alchymistou, teď to byla cena $5,000. Tak, 1934, všichni asi jste poznali Karla Popra, tak ten vlastně přišel s tou moderní teorií vědy a s tím kritickým racionalismem. A tam šlo o to, aby jsme našli tu rovnováhu mezi tím dát prostor více názorům, ale zároveň umět rozlišit, který ty názory jsou věci relevantní a který nejsou. A samozřejmě přišel s tím principem té falzifikovatelnosti, který byl vlastně tím vlastně základem toho, jak dneska moderní věda vypadá. Tak. Všechny teorie platí, dokud není vyvrácena. Na to hezky potom navazoval třeba Douglas Adams, autor Svařové průvodce po galaxii, který mluvil o tom, jaký je právě rozdíl mezi tím náboženstvím a vědou, že v té vědě je pořád všechno pod útokem a musí se každý den vlastně ta teorie se obhájit, jinak padá. A hezky to právě vysvětlil tu falzifikovatelnost srozumitelně pro běžné lidi. Tak ty vědecké teorie jsou ověřitelné. Ověřitelné teorie je možné na základě ověřovacího postupu zamítnout a nahradit teoriemi jinými. Tak to je ten jeho základní princip. Tak, v roce 1949 vznikla v Belgii takzvaná Komité Para. Jak to asi je vlastní Belgičanům, oni sami sebe pokládají za zakladatele skeptického hnutí. A tady ta organizace existuje pořád. Jsou teda členem té evropské organizace a vlastně s čím se zabývali byli obecně kritikou těch jakoby, tehdejšího zájmu o paranormálno, což v té době že se řešilo hodně teda ty paranormální vojáci, paranormální schopnosti a tak. I u nás jsme se tam nevyhli z naší psychotronickou laboratoří, tak oni se zaměřovali hlavně na tady ty témata. A jejich zakladatel Robert Rendu, nic a priori neodmítej, nic bez důkazů nepotvrzují, tak zase to stejné skeptické krédo zase krát v jiných slovech. Tak a teď už asi zase všichni poznáte Bertranda Russella, který definoval takové to základní desatero. Je to kritického myšlení, ale k tomu skepticismu to platí také. Nebuď si ničím absolutně jistý. Nedomnívej se, že stojí za to postupovat za pomocí zatajování důkazů. Tady nikdy se nesnaž někoho odradit od myšlení, neboť se ti to jistě povede. To je celá zajímavý bod z toho důvodu, že pokud se bavíte více s tou ezoscénou nebo s alternativci, tak často, jakmile začnete moc řešit ty jejich domněnky, tak vám na to odpovídají, nad tím tak nepřemýšlejte, nebo nad tím nesmíte tak přemýšlet, nebo moc nad tím přemýšlíte. Tak vždycky vám chutím vrazit i ten pamflet toho Bertranda Russella. Nepoužívat tu autoritu, jo? Nesnažit se zvítězit tím argumentem, tou autoritou, o čem se budeme potom ještě chvilku bavit, protože ta autorita se vždycky může pomýlit nebo nějakým způsobem se poškodit. To ostatní už je takové to běžné, které se určitě potkali. A to poslední bod je taky důležitý, nezávět štěstí těm, kteří žijí v ráji hlupců, nebo jen hlupáky může mít za štěstí. Tak to taky pozitivní message nakonec. Tak a teď přichází na řadu James Randi, kterého můžeme brát jako toho zakladatele toho skeptického hnutí, tak jak vypadá dnes. James Randi tady byl v roce 2017 v Praze, se nám hodcem podařilo dovést a byla to vlastně jeho poslední cesta do Evropy, tak máme velkou radost, že přijel právě k nám. A James Randi právě taky začal jako kouzelník. Dle svých slov byl zázračné dítě a potom v 15 letech utekl k cirkusu.
A nejdřív teda byl nucen chodit do nedělní školy a potom místo toho, abych chodil do nedělní školy a ten čtvrták odevzdával faráři, tak místo toho chodil na zmrzlinu. Rodiče potom si řekli, že to s ním nemá smysl, jako nechali chodit na tu zmrzlinu místo nedělní školy. A je teda původně z Kanady, ale potom svou hlavní kariéru dělal v USA. On založil takzvaný při 50 lety ten Million Dollar Challenge. On začal s 10 000 dolarů a pak to právě si posuní ta scéna zvedla na ten 1 milion, kdy se udržela po 50 let. A jeho hlavní myšlenka byla taková, dobře, pokud máte nějakou nadpřirozenou schopnost, pojďte nám ji ukázat. A tohle to se zdá jako hrozně jako základní takový požadavek. Pokud teda tvrdím, že něco umím, tak je naprosto na místě, abych teda po mně to někdo chtěl dokázat, než mi něco dá, ale prostě objevila se proti tomu velká nevole. Podobně vlastně jako u nás, když jsme začali s paranormální výzvou, my taky máme tady ten projekt tady v České republice, my nabízíme momentálně 3 383 333 korun. Taky prostě mají lidi pocit, že nějakým způsobem po nich chceme nemožné. Ale my po nich chceme jenom to, aby ukázali to, co to vlastně normálně dělají. No takže tady ten Randyho challenge postoupili tisíce lidí. Dneska teda už je to ukončené, ale jsou jiné organizace ve státech, které pokračují v tajtom testování, i když ne tak vymakaně, jako to měl Randy. Randy vlastně vždycky se s těmi lidmi potkal, podobně jako to děláme my. Domluvil se s nimi, co teda umí, za jakých podmínek jsou schopni to udělat. A na základě toho se postavil experiment. Z těch lidí, co byli nějakým způsobem fungovali v Čechách, tak testoval třeba Komisarova, u kterého se ukázalo, že taky teda jeho metoda není funkční. Přesto teda se ukázal ten problém té jazykové bariéry, že Komisarov tady v pořádku si začal svou kariéru, i když teda už byl testován předtím od Randyho, že teda jako nic. A Randy potom dělal i takový jako dokumentární pořad, že objížděl různá média, nebo ta různé věžce a lidi s paranormálními schopnostmi, údajnými paranormálními schopnostmi po celém světě. A například v tom dokumentu se objevil i Alberto Ignatenko, u kterého taky se ukázalo, že když 10 minut působí svou energii na mrak, tak ten mrak se rozplyne tím, že je vítr, a ne tím, že má tam působí tu energii. Tak přesto Ignatenko si tady vesel taky dělal svou kariéru, když už je tady jako relativně... Není už to tak horké, jako to bylo před několika lety, ale taky byl jeden čas velmi populární. No. Jinak tady ta podobná cena existuje v jiných, taky dalších jiných evropských zemích a po celém světě. A momentálně ta Česká republika je na špici, co se týká té výšky té odměny, ale i promakanosti těch experimentů. A těšíme se na další. V těch státech ta cena, jak jsem říkala, on už Randy netestuje, už se s tím, kolik mu je, že mu je 86, ale říká, že se cítí na 82. Ale ta cena tam pořád ještě je v momentě, kdyby nějaká jiná organizace prokázala, že to teda jako někomu pomohla potvrdit, tak tam jeho kolega Banaček, kouzelník, to s ním ještě prověří a je tam možnost ještě 1 000 000 dolarů získat. U Randyho jsou takové tři zajímavé momenty. Než byl projekt Alpha, tak byl Uri Geller, známý to psychotronik, který říká, že svojí myslí zastaví Brexit. Zase se objevil na scéně. Tak ten se nechal testovat na Stanfordském výzkumném institutu. A tam mu vlastně dva věci potvrdili, že doopravdy své schopnosti má. Už se ale nemluvil o tom, že jeden ten vědec byl právně jako slepý, nevědomý, a druhý to zapisoval. Takže vlastně nikdo se nekoukal na to, jak on to dělá. A pak akorát už viděli jim tu vohnutou žičku a brali to jako zázrak. Takže tady se ukázalo, že jasně, že tady opravdu chyběl nějaký ten dozorčí prvek a Randy potom jim napsal, a jak utáhnout ty jednotlivé podmínky a najednou už jakoby to paranormální schopnost zmizela, najednou už se na to koukali. Potom na základě tady toho si našel Randy dva kouzelníky. Vlastně to byly dva kluci pracující na ulici jako kouzelníci. A on je vyškolil v tom, aby uměli předstírat, že mají ty nadpřirozené schopnosti a poslal je do projektu Alpha, který byl na Washingtonovské univerzitě. V projektu Alpha šlo o to, že se hledali mladí lidé, kteří mají opravdu ty nadpřirozené schopnosti a zkoumalo se, jak daleko se dají vycvičit. No a bylo tam samozřejmě spoustu senzibilů, nadšenců, skutečně věřících a pak tam byly tady ty dva kluci, jeden z nich právě ten Banaček.
a ty se dostali nejdál. Všichni mezi tím jakoby už odpadli, protože Randy zase samozřejmě jim neřekl, že jim tam posílá ty lidi, ale posílal jim těm výzkumníkům různý nápady, jak zpřísnit podmínky, takže postupně ty ostatní senzibilové odpadávaly a ty kluci tam zbyly jako poslední dva. A trvalo to 4 roky, tady to testování. A po těch 4 letech měla být velká tisková konference těch vědců, kdy měli odhalit, že doopravdy našli 2 skutečné senzibily. A oni na té konferenci teda se přiznali k tomu, že to celé hráli, že to vlastně, že to akorát podváděli a že prostě ty vědci jim to věřili. A tady byla snaha o to ukázat, jak všichni jsme jednoduše manipulovatelní a ovlivnitelní, že jedno, jaký máme vzdělání, můžeme přesto naletět podvodníkům. Ale nějak to takhle úplně nedopadlo. Všichni byli naštvaní. Ty věci byly naštvaný, ty novináři byly naštvaný, ty kluci byli docela zhrzený, když se podíváte na rozhovory s nima, tak to pro ně bylo docela těžký, protože přece jenom s těma lidma se potkávali 4 roky, vlastně 4 roky je vědomě podváděli a tak jako úplně jim to v tom taky nebylo pochutí, že je museli takhle zklamat. A bohužel i přesto tady Uri Geller si pokračoval své kariéře dál a i ostatní senzibilové si pokračovali dál, takže tady to je vlastně jakoby zajímavý, z toho hlediska jenom, jak daleko jde maskovat ty schopnosti, ale vlastně bohužel na tu realitu to nemělo zase takový velký vliv. A další zajímavý projekt byl takzvaný Carlos Hoax. Musíme si uvědomit, že v roce 88 nebyly ty sdělovací prostředky takové, jak máme dneska, takže šlo do Austrálie a do australských novin napsat spoustu zpráv o tom, že přijede Carlos. A v té době byl hrozně populární channeling. Channeling je alternativní metoda, kdy se ten daný člověk napojí na nějakou vesmírnou bytost nebo bytost jiné dimenze spirituální, která začne skrze něj promlouvat. A tady vlastně ten channeling byl populární v této době, bylo spousta lidí v televizi, co tady to dělala, co potom mluvila nějakým jiným hlasem a říkala nějaká ta svá velká moudra. A zároveň ty lidi, co dělali ten channeling, tak radili se zdravím, radili s budoucností, věštili a tak podobně, měli spoustu jako dalších schopností. Takže tady to se udělala obrovská reklama kolem toho, že teda Carlos je ten opravdu channeler, který je napojen na nějakou 5000 let starou bytost. Takže to tak všechno ukázali, Carlos tam přijel, udělal se představení a pak se na konci odhalilo, že Carlos je zase jenom podvodník a že to bylo jenom o to jim lidem ukázat, že to, nedá, že to prostě je blbost, že jako co, no tak, že prostě tomu uvěřili, ale že teda jako si mají příště dávat větší pozor na to, čemu věří. Ale opět to nemělo ten dopad, lidi akorát byli naštvaný. Ty, co tomu uvěřili, tak měli pocit, že Carlos byl donucen tohleto říct, aby skryl své schopnosti. A za 2 roky tam někdo udělal vlastně něco velmi podobného a lidi naletěli, lidi a novináři naletěli úplně stejně, jako v tom roce 88. Takže z tady toho a dalších hoaxů jsme jako skeptické hnutí vyvodili, že ty hoaxy nemají moc smysl dělat. Že v té první várce prostě tomu lidi uvěří, ty, co tomu chtějí věřit. A potom, když už jim podáte jakýkoliv důkaz, tak jim prostě ten názor nezměníte. I když jim vlastně ukážete, já jsem to vlastně celý podváděl a takhle jsem to dělal, já s ním ukážete tu metodu zatím, tak to stejně ten názor nezmění, protože přiznat se klient zklamání je dost náročná věc. Tak, v roce 76 James Randi, Isaac Asimov, Carl Sagan, B.F. Skinner spolu založili Committee for Skeptical Inquiry, což je americká skeptická organizace. A původně se ta jmenovala PSYCOP, v roce 76, později teda se to zkrátilo. A tato organizace funguje teda dodnes, dělá svoje konference, na rozdíl od českých nebo evropských organizací je velmi, velmi bohatá a vydává spoustu kvalitních materiálů, časopisů a do jisté míry financovala potom i tu cenu, nebo se starala o tu cenu paranormální a společně vlastně spolupracují s Dawkinsovou nadací o vzdělávání v evoluci. Mají mnoho aktivit. No. A v roce 80 teda začal Carl Sagan svůj pořad o popularizaci vědy. Začal ten pořad Kosmos, potom vlastně podobně Grigar u nás dělal, vlastně, myslím, že buď to ten týždňový rok později hned svůj pořad Okna vesmíru do kořán.
A to vlastně byla taková ta hezká první popularizace vědy, která se začala nějakým způsobem dělat, že se začala ta věda přivádět blíže k těm lidem. Samozřejmě Carl Sagan za to byl velmi kritizován, že vlastně snižoval úroveň té vědy tím, že ji zjednodušoval pro toho běžného člověka, ale z jeho pořadu byl lidi nadšený a zvedl to obrovský zájem v té běžné populaci o astronomii, o vesmír a obecně o vědu jako takovou. Tak a zase mimořádné tvrzení potřebuje mimořádné důkazy, zase kryje do Carla Sagana. Tak. V roce 89, v této době už se nám nabopnaly ty evropské organizace, už jich tady vzniklo po Evropě víc skeptických, se udělal první takzvaný velký skeptický sjezd, European Skeptics Congress, a na základě toho se o 5 let později uskutečnil to jakoby sjednocení pod tu jednu organizaci. Tady vlastně vidíte, to je z našeho kongresu, který jsme pořádali spolu s těmi Poláky, jak jsem říkala, že tam přijel teda i Randy se podívat. Máte i dole. Mimo to jsme tam měli učně Randyho, Massimo Apollidora, který jeho specializace jsou taková ta bojová umění spirituální. Jak si znáte určitě, že ten stojí, ten velký bojovník a udělá jenom ha! A celý to zbytek lidí padne pod jeho velkou mocnou silou. Tak on a jeho kolega se tím zabývali a nějak nepadli. A takže bohužel na ně ta síla nějak nefungovala. Měli jsme tam Lea Igwe, jestli ho neznáte, tak vám moc doporučuji se ho vygooglit. On se zabývá právě pověrčivostí v Nigérii a zabývá se tím, jak vlastně ta pověrčivost má konkrétní negativní dopady, například když se policie myslí, že zloděj se proměnil v kozu. Jeho přednášku najdete online, tak z toho kongresu, kde právě mluví o tom případu a o dalších podobných. O Susan Blackmore mluvit ještě za chvilku. O Vídiu Kováču. To je taky velmi důležitá osobnost, kterou asi neznáte. Je to Rumun, který dělá kurzy o očkování a základu chemie a biologie pro rodiče. Tam se vlastně můžou přihlásit rodiče, kteří nevidí, jestli mají očkovat, nemůžou se vyznat v tom informačním šumu a on jim vysvětluje, to vlastně jako očkování funguje, tu historii a všechno. A zatím má ta 100% úspěšnost, že lidé, co projdou jeho kurzem, se potom nechají své děti naočkovat. Tady Susan Gerbic. To možná ji budete znát, je zakladatelka Girl of Skepticism on Wikipedia, což je tým, mezinárodní tým editorů, v Čechách má jednoho editora, kteří se snaží, aby články na Wikipedii byly dobře ozdrojované a aby byly kvalitně napsané. A když se třeba podíváte na anglickou Wikipedii, na články právě o těch alternativních tématech, tak tam vyloženě vidíte boj mezi těmi skeptiky a alternativci, že každá ta věta je vlastně říká naprostý opak. A teď se tam jenom jako je boj v těch zdrojích. Ale jestli teda máte trochu volného času, tak doporučuji se k ní přidat. Ona dělá celý výukový seminář, aby se naučili s tou Wikipedii pracovat a tak. A dělá úžasnou záslužnou práci. Holmgero Himmler je kvantový fyzik z Německa, který ve svém volném čase sleduje, jak kvantová fyzika je zneužívána na alternativní scéně. Nejvíc ho děsí tachyonový lubrikant. Ano. dále Sophie van Thornot je z Belgie, je momentálně ředitelka Sense for Science, což je organizace, kam můžete posílat své dotazy a oni vydávají velmi kvalitní odpovědi právě v komunikaci s nějakým dalším vědci. Zbyňka vybírala, znáte, jestli to je vedoucí k psychologie a to je z těch asi lidí, nějakým se ještě dostanu později. Tak, v roce 1994 vznikla ta organizace, které teď momentálně předsedám, European Council of Skeptical Organizations, a ta momentálně zastřešuje teda všechny ty evropské organizace, které se buď to skeptické, racionalistické nebo vědecko-popularizační. Důvod, proč to není jenom skeptické organizace, je to, že slovo skeptik má v různých jazycích různé konotace, a z různých důvodů právě si země volí jiný název pro vlastně to samé. Třeba ve Finsku mají racionalisty a vlastně to jsou jakoby skeptici. V tom Nizozemí mají, kromě toho VTDK, mají i hnutí volné myšlenky, takže takhle jako různě se to nakombinuje, nebo se změní ty názvy právě podle toho,
aby to bylo pro ty lidi přátelnější. I právě třeba v tom Rumunsku používají racionalisty, nepoužívají slovo skeptik. Tak. A momentálně teda združujeme 23 zemí pod sebou. Tak. V roce 2003 vznikla ta obrovská konference tam, The Amazing Meeting, kterou právě založil Randy. A teda se odehrává v Las Vegas. Později tuto organizaci převzal ten Psycop, tím, že když potom Randy přestal být tak aktivní a začal to teda organizovat to Center for Skeptical Inquiry. A největší festival, který probíhá vlastně po celém světě, je v Manchesteru v Anglii, je to takzvané QED. Je to největší skeptická konference, teď na podzim tam bylo 800 lidí, což na skeptiky je docela dost. Je to festival, jsou tam přednášky, panely. Letos si první rok, kdy vynechávají, ale pokud máte, budete mít možnost, tak vám moc doporučuji se tam je podívat, protože to je úplně dokonalá akce. Jsou tam doopravdy lidi z celého světa a řeší se tam všechna možná témata. Nejsou tam taková ta klasická, jenom skeptická témata, ale řeší se tam třeba evoluce pohlavních orgánů mouchy cece. Jo, prostě tak jako fakt jako naprosto věc, který vás nenapadly hledat na skeptické konferenci, nebo já jsem tady byla zrovna na workshopu, jak úspěšně napadnou středověký hrad. Takže je tam všechno možné. Tak, a tak se dostáváme k té podobě dnes. Tím, jak jsem říkala na začátku, že to skeptické hnutí splynulo trošku s těmi... Byl tam ten od toho skeptického hnutí je zájem i od toho člověka, není tam jenom zájem o tom mít pravdu, tak nutně právě splynulo s těma humanistickýma směrama, nebo se překrývá do jisté míry s určitýma humanistickýma směrama, samozřejmě se sekulárním hnutím a je tam i velký překlon nebo velká sousedství s těmi ateistickými organizacemi. Ještě abych zmínila k těm názvům, vlastně záleží i na konkrétní zemi. Například v České republice máme teda mnohem větší skeptické hnutí než ateistické. Na druhou stranu u sousedů v Polsku mají mnohem větší ateistické hnutí než skeptické. Skeptických vlastně členů skeptiků je tam 14 a ateistické hnutí tam je vlastně v každém městě. Jo, vlastně to, ten název nebo to zaměření vždycky odehrává podle zájmu nebo potřeb té konkrétní země. A každá země vlastně řeší trošku něco jiného. Teď to jak dáváme dohromady seznam jakoby těch nejvíc horkých témat, kromě očkování, které se řeší neplošně teď všude po Evropě, tak každá země má nějaké to určité specifikum. Tak. A ty cíle toho skeptického hnutí, nebo cíle toho, těch jakoby evropských skupin se vlastně podepsaly pod tady ty body, chránit veřejnost před propagací tvrzení a léčeb, které nebyly podrobené kritickým testům. Podporování vyšetřování těch tvrzení, která jsou mimořádná a na okraji dosavadního vědeckého poznání. A podporovat a propagovat legislativu založenou na kvalitních postupech ve vědě a medicíně. Ten třetí bod třeba Sisyfas se zase tak netýká, nebo my moc jakoby, se takhle politicky neangažujeme. Naši kolegové třeba v Portugalsku napsali velký otevřený dopis své vládě. A zase na druhou stranu Francouzi, ty taky vlastně jsou relativně nulově politicky angažovaní. Ty zase jakoby spíš jenom se nechávají, jako, jsou takový jakoby referenční slovník, jako, tak fungují spíš. Tak. A teď se podíváme teda ty typy toho aktivismu. Ten proaktivní aktivismus, což je právě jsou ty vzdělávací weby, ty pořádání těch přednášek, pořádání různých pořadů v televizi, když je to možné, k dělání konferencí a různých kampaní pro veřejnost. A ten reaktivní aktivismus je to třeba právě to dělání těch ocenění a těch anticen. Například vy asi znáte bludné balvany, ale tady ta anticena má svoji podobu i v jiných zemích. A nebo jsou i pozitivní ocenění, například právě na tom QED se předává Okamova břitva a potom se předává Rezavá břitva. Rezavou břitvu získal loni Andrew Wakefield a předloni Gwyneth Paltrow. A právě tu břitvu, tu Okamovu břitvu, tu pozitivní ocenění získal Michael Marshall, který právě přijde přednášet o placaté zemi. Mimochodem, ta organizace Michaela Marshalla se jmenuje The Good Thinking Society, to ještě vlastně o nich budu chvilku mluvit potom. A jinak teda třeba v Austrálii mají taky velmi starou skeptickou organizaci, tak tam dávají společně s
něčím jakoby jako čoj dávají tu negativní cenu nebo anticenu právě firmám, které vyrábějí nesmyslné produkty, které nějakým způsobem můžou v závěr ohrozit zdraví. Tak, reaktivní jsou tady různé pochody, přednášky o rozšířených nepravdivých přesvědčení, takže ne jakoby přednášky vzdělávací, ale přednášky, které opravují ty mýty, taky ty pořady, fact-checkingové weby a kampaně. Ten fact-checkingový web je právě to, co dělá ta Sophie Van Furnen v té Belgii, ten Sense for Science, pod kterou ještě patří organizace Ask for Evidence, ptej se po důkazech, a i různě jsou, různé organizace mají jiné fact-checkingové weby. Tak. A pak teda ještě se dělí ten aktivismus naživo, jsou ty přednášky, pochody, konference, kurzy, akce, kampaně, debaty, a ten aktivismus online, což je právě to vytváření kvalitního obsahu na webu, co právě dělá právě ta Wikipedie, kampaně na sociálních sítích a sdílení ověřených informací. Tak. A teď se asi dostáváme k tomu našemu momentálně největšímu problému v tom skeptickém hnutí a jeden rozkol v přístupech, jak teda vlastně ten skeptická jako a ten aktivismus osvěta má probíhat. Ten dogmatický přístup je ze strany většinou těch nějakých autorit, že to má být jenom jasně prostě dávat, předávat ty data, ty fakta, že to stačí a že nemůžeme snižovat tu úroveň tím, že budeme jakoby popularizovat ten skepticismus. Tohle to funguje v momentě, když už jakoby mluvíte na lidi, kteří už jsou skeptici, tak už tady tím způsobem s nimi můžete komunikovat. Pokud ovšem ale chcete informovat širokou veřejnost, která nějakým způsobem to třeba není schopná takhle pobrat, nebo k tomu přistupuje velmi jinak, tak je spíš lepší zvolit ten popularizační přístup, což je jakoby ke skepticismu obklikou. Takže nehnat hned ty tvrdá data, ale nějakým způsobem učit právě o tom, jak fungují důkazy, jak právě funguje to bádání. Zjednodušovat ty různé věci a postupně stěžovat teprve s tím přístupem, dělat ten skepticismus přístupný i pro děti. Například si myslím, že úplně výborný pořad k tomu je Scooby-Doo. Jo, to není vůbec, aby to není pořad, který má za cíl být skeptický. To je prostě pořad, kde si teda, já nevím, jestli to znáte, to animovaný seriál o partě mladých lidí, kteří mají psa a ten umí mluvit. A vždycky tam se potkají s nějakou příšerou v nějakém místě. A pak se na konci vždycky zjistí, že ta příšera je nějaký převlečený člověk, který měl úplně jiný zájem. A vždycky postupují postupně po těch stopách, aby se dostali blíže k té pravdě. To si myslím, že je úplně výborný skeptický pořad právě z toho důvodu, že to je systematicky ukazuje lidem, jak mají přemýšlet, že nemají hned uvěřit tomu na první pohled, jenom protože to vypadá jako příšera, neznamená, že to příšeru ve skutečnosti je. A takže tady vlastně, jak říkám, tady je takový ten rozkol, že ty fakta by měla stačit, no v ideálním světě ano, ale bohužel víme, že to tak není, a takže nevadí k tomu prostě trochu té popularizace. Tak, potom samozřejmě se dostáváme k tomu pseudoskepticismu, což je, když někdo používá slova skeptik, ale vlastně buď to tím myslí cynik nebo odmítač, což není vůbec náplní toho pojmu a není to tak vůbec myšlené. Je to ta bez aplikace toho skeptického přístupu, vidíme to právě v té kombinaci jako klimaskeptik nebo euroskeptik, že se tady to slovo k tomu automaticky přidalo, bez toho, aby vlastně si vnímal, co to slovo znamená. Tak, a nebo takový ten přístup, že automaticky si na věc udělám názor, bez toho, abych teda pořádně se o té věci informovala. Tak, Joe Nickel je právě jeden ze Center for Skeptical Inquiry. Nejsme vyvraceči, ale vyšetřovatelé. Když je lákavé vše a priori zavrhnout, není to skeptické. Joe Nickel je jeden z nejsrdečnějších lidí, co znám. On vlastně jezdí za lidmi, kteří tvrdí, že viděli nějakou právě příšeru nebo viděli mimozemštěna, a prostě citlivě s nimi prochází to vyšetřování, aby společně přišli na to, co to teda ve skutečnosti bylo. Jeden z jeho případů, který řešil, byl právě, že paní viděla mimozemštěna v lese a slyšela ho prostě skřípat a houkat, a společně dospěli k tomu, že viděla sovu sedící na větvi nad pařezem a zatím byl nějaký klestí, a z toho ona v té noci, a z toho, že ta sova nějakým způsobem, to byl nějaký speciální druh sovy, která má velmi specifický vřískot, tak z toho právě ona usoudila
že to byl mimozemšťan a takhle společně vlastně došli k tomu výsledku a paní potom sama přiznala, že teda jako vlastně to bylo, došla i k tomu, sama sobě si přiznala a uvědomila, že to teda byla sova. Takže Joe Nichols dělá tady ten velmi, vlastně velmi srdeční citlivý přístup k tomu skeptickému vyšetřování. Tak, teď vám jenom řeknu nějakých, rychle o nějakých osobnostech, protože jako ty staré osobnosti skepticismu jsme si prošli, ještě k ním třeba patří Richard Dawkins, ten je taky spíš zastáncem toho dogmatického přístupu, ale tady to jsou vlastně ty popularizátoři dneska. Tak Simona Singa možná budete znát, má spoustu knih vydaných i v češtině, zabývá se šiframa a přístrojem Enigma. Je to matematik a pokud budete mít občas volnou chvíli, tak si podívejte na jeho web. Dělá tam různé matematické soutěže, několika kolové, s různými šiframi a rozšifrováváním. Na tom, jak poslední, než to udělal, tak to poslední kolo, tam omylem udělal chybu a díky tomu se to někomu podařilo rozšifrovat, protože jinak ta šifra by byla nerozšifrovatelná. Tady to je Michael Marshall z toho Good Thinking Society, který to je vlastně organizace, kterou založili společně. A ta Good Thinking Society zařídila to, že se v Británii neplatí z veřejného pojištění homeopatie, že se neproplácí. Což v Británii je obrovský krok z toho důvodu, že třeba princ Charles je obrovský zastáncem homeopatie. A takže tady to prostě se jim podařilo úžasně posunout kampaní za několik let a apelací vlastně na ten zákon prosadit. Richard Wiseman, zase výborný psycholog. A jak vlastně jsem říkala o toho Psychopu, že vlastně to založili jak vědci jako Isaac Asimov a Carl Sagan, tak i psychologové jako B.F. Skinner a Ray Hyman. Tak tady jaký vlastně psycholog, určitě znáte Derna Browna, tak Richard Wiseman jeden čas mu vlastně dělal toho dvorního psychologa a radil mu s jeho iluzemi. A Briana Coxe asi budete taky znát jako jediného takového vědce, který je roková hvězda zároveň. Tak, tady z těch dalších osobností Susan Blackmore, ta se zabývá používáním psychedelik ve výzkumu. Ona má hrozně zajímavý příběh, ona dřív věřila v to, že se dá astrálně cestovat, a 10 let dělala výzkum na astrální cestování a po 10 letech nulových výsledků konečně teda přišla k tomu, že to teda asi nebude fungovat a posledních 30 let se právě zabývá tím, jak to, že někteří lidé jsou naprosto přesvědčení o tom, že něco viděli, co už neviděli v tom astrálním cestování a jejich výsledky jsou velmi, velmi zajímavé, tak doporučuji se podívat taky na její web. Deborah Hyde je šéfredaktorkou britského časopisu The Skeptic. Kevin Sena Buffy to je dělat neuvěřitelně záslužnou práci a to je, že bojuje s mamoblogy. Ona sama je maminkou a našla další 4 matky, které jsou vědkyně a vlastně dělají tu osvětu pro maminky, aby neskončily v té černé díře Facebooku a různých mamoblogů, kde jim radí všechno možné, místo homeopatik na alergii nebo neočkovat, tak oni právě jdou a postupně velmi srozumitelně vysvětlují, že teda očkování v pořádku a vemte své dítě k doktorovi. Zároveň dělá i společně spojená s kampaní Fed is Best, což je taková kampaň, která jde proti kampani Breast is Best, což je kampaň, která říká, že jediné jako smysluplné krmení dítěte je kojení, že vlastně se nemá používat žádný sunar a žádný jiný přídavek a že matka, která tady to dělá, je prostě jako zklamalá jako matka. Tak ona je právě v té protikampani, že nejdůležitější je, aby dítě bylo nakrmené a že sunar je naprosto bezpečný a v pořádku a že to teda můžou matky v pořádku svému dítě dávat. No a tady Sally LePage, to je moje oblíbená evoluční bioložka, která se právě zabývá tím vývojem těch pohlavních orgánů much cece a dělá popularizaci evoluční biologie na svém kanálu. Tak, tady to jsou takzvaní konvertiti, to vlastně Susan Blackmore je taky, ale takový takový známější tady ještě. Edzard Ernst vlastně byl homeopatický lékař. Dneska, nebo už jakoby v důchodu, ale byl profesorem komplementární medicíny v Exeteru. Jakékoliv srovnávací studie ohledně placebo a homeopatik, za to vlastně zatím stojí on. Brit Hermes, ta byla dřív naturopatkou. Naturopatie v České republice ještě moc nefunguje. Je to vlastně pseudomedicínský směr, založený na homeopatii, takový tam přírodní je nejlepší, ale je to do té míry ujeté, že například jako lítají ty studenti do zemí třetího světa a místo toho, aby ti děti tam očkovali těma vakcínama, které mají, tak jim dávají vitamin C a říkají, že to je mnohem lepší.
A ona vlastně sama to reflektuje a mluví o tom a vlastně odhalila tady tu celou industrii té naturopatie. A teď vlastně momentálně s ní probíhá soudní proces, protože na to nějaký naturopati jí za to soudí, za to, co teda odhalila. A teď by to snad mělo by to dopadnout v její prospěch. Loni byla obrovská kampaň crowdfundingová právě pro její právníky. A myslím si, že by to mělo být za chvilku už u konce, co psala v minulých mailech, a myslím si, že snad teda to dopadne pro ní dobře. Tady Natalie Graham, ta zase byla homeopatkou, taky přešla. A taky teď myslím, že nějakým způsobem bude v nějakém soudním sporu. A Pixie Turner, ta dělala takovou tu nutriční poradkyni, ve smyslu takovou tu nepříliš informovanou, dělala jsem si jeden kurz o víkendu nutriční poradkyni. A pak jím časem došlo, že to, co vlastně radí lidem, jsou naprosto nesmysly. Ale ona na to šla hrozně chytře, na to svoje převrácení. Ona hodně pracuje na Instagramu a na těch vizuálních sociálních sítích, takže nechala ty stejné obrázky. Akorát místo toho, aby tam měla ty svoje rady, jako tam měla dřív, tak postupně přešla k těm science-based radám, k těm radám, které jsou opravdu založené na důkazech a na nějakém tom vědeckém postupu. Čím se jí podařilo nejenom si udržet teda ty následovníky, ale zároveň je i poučit a trošku změnit jejich přístup, nejenom ten svůj. Tak teď to je ode mě všechno. Teď to jsme nějak všechno společně probrali. Chcete si ještě něco zeptat, než předám tady mikrofon kolegovi? Když tak budete ještě času se zeptat na konci, takže si můžete ještě mi s tím rozmyslet. Tak já děkuji, Claire, za hezkou přednášku. Já tedy, protože řekla všechno podstatné, tak řeknu jenom několik veselých historek, které se týkají našich končin, a pokusím se na ně trošičku naroubovat to, co děláme my jako Sisyfos. Tak... Takovou klasikou je začínat dávnou historií. Ono to zní vždycky hezky a já můžu říct, že máme strašnou tradici. Takže teď říkám, máme strašlivou tradici. Tenhle obrázek možná někteří z vás znáte, možná ne. Možná znáte tohoto pána, o tom jste se určitě učili v dějepise. František Štěpán Lotrinský, manžel Marie Terezie. Ale na tomhle obrázku to není nejzajímavější osoba. Nejzajímavější osoba je tento pán, který byl knihovník, ale především lékař, Gerard van Swieten, původně z Holandska, tam jako katolík nemohl moc dělat kariéru, nemohl se stát profesorem, stal se dvorním lékařem a knihovníkem. A v době, kdy působil na dvoře Marie Terezie, tak do českých zemí a zejména na Moravu se dostalo něco, co se úplně dostat nemělo. Tady se rozhořela obrovská epidemie. V 50. letech 18. století tady byla velikánská epidemie vampirismu. Spousta lidí byla přesvědčena, máme tady samé upíry, docházelo k celkem divokým akcím, kde se vypalovaly hřbitovy, vyhrabávaly mrtvoly, ohavily se mrtvoly v různém stádiu rozkladu. Objevovala se spousta nespochybnitelných důkazů, že tady máme upíry. Gerard van Swieten dostal za úkol se s tím vypořádat a vypořádal se s tím způsobem, který by snesl srovnání s moderními skeptiky. Nevytáhl nějakou chytrou knihu nebo Bibli a neřekl, je to blbost, protože v této knize je napsáno, že je to blbost. On vyrazil do míst, kde bylo nejvíc upírů, a všechny případy přezkoumával. Když mu někde řekli, tam v tom hrobě jsme vyhrabali upíra, řekl výborně, já tady mám od císařovny povolení, vyhrabeme hrob znovu, mrtvolu rozpitval, říkal, koukněte se, to není upír. Tímto způsobem postupně se mu podařilo tu epidemii nějakým způsobem uhasit, když většinu případů vyvrátil a posléze konstatoval, že v českých zemích skutečně přetrvávají upíři jenom tam, kde vládne neznalost a nevědomost. Tak, to je jenom takový začátek, když se chceme odpíchnout, že jsme tady měli už nějaké velké skeptiky. Další veselá historka nebo něco, co už je minulost celkem nedávná, polovina minulého století. Tento pán skutečně používal pseudonym Německo-Brodský, není to něco jako Adalbert Kolínský nebo Eliška Kutnohorská. Doktor Riedl se skutečně narodil v Německém Brodě a z nějakého důvodu se mu to město líbilo, tak se rozhodl pro tento literární eponym. A jeho přístup je takový zvláštní z dnešního hlediska. On napsal celkem hezký fejeton o pověda a lékařství,
kde připouští, že to lékařství má blízko k šarlatánství, že tam ta hranice není ostrá, ale vyšlo to v časopise Lékařů českých a tak jako hovořil pro jiné lékaře, že my jsme ta vybraná kasta, my tomu rozumíme nejlépe, my to říkáme nejlépe a my bychom měli ty ostatní poučovat. Mimo medicínu tady samozřejmě existovala taky spousta takových šarlatánů, ale to nebylo vnímané jako takový velký problém. To bylo vnímané spíš jako podivínství. Někdo si tady věští z koule, někdo je věštec. Spiritismus ještě dozníval poměrně dlouho. To bylo jenom takové, jako jsou to neškodní blázni. Jo, medicína, to bylo něco jiného. Možná někteří z vás znají jméno Jan Mikolášek. Plánuje se o něm natáčet film. Ten pán byl skutečně nebezpečný šarlatán, připravil o život spoustu lidí a tento hrob tedy, to není hrob v nějakých jeho obětí, to je hrobka jeho vlastní. On měl dokonale propracovaný kult své osobnosti. On se snažil ovlivnit co nejvíc lidí, aby vzbuzoval pozornost jako ten dobroděj světa, dobroděj lidstva. A on, protože se narodil v Rokycanech u Plzně a tam na hřbitově ležela jeho matka, tak si řekl, když já působím v té Praze, já bych měl těm Pražákům ukázat, jaký jsem milující syn. No a když už je matka mrtvá, tak ji přestěhuju na Olšany. A zřídil si tam takovou honosnou hrobku, stojí tam dodnes. A vlastně převoz té mrtvoly byla velká reklamní akce Jana Mikoláška. Jeho menší reklamní akce byla, on totiž diagnostikoval z moči. Tehdejší kritici ho prohlásili za průkopníka močepravedství. Tak jeho taková technika, jak ohromit své klienty, zákazníky, pacienty, byla ta, že tvrdil, že když jsou na Bulovce zoufalí, tak vezmou pacientovu moč a pošlou ji Mikuláškovi. A měl svého kustoda, který měl košíček, v košíčku měl spoustu lahviček a s lahvičkami přišel. Vždycky, když bylo v čekárně narváno, tak přiběhl kustod s košíčkem a říkal, puste mě, mě posílají z Bulovky. Přinesl panu Mikuláškovi hromadu lahviček, lahvičky počkali za hodinku, za dvě, když se obměnilo osazenstvo čekárny, kustod proběhl znovu. Pan Mikolášek byl velmi přizpůsobivý, takže problém pro něj nebyl ani protektorát. Pan Mikolášek velice dobře zvládl i 50. léta. Pak na něj někteří vlivní zanevřeli, jiní vlivní mecenáši zemřeli a nakonec došlo i na něj za nedovolené podnikání. A když už jsem začal ta 50. léta, tak tady jsme se trošičku odchýlili, hodně odchýlili od světového vývoje. Podmínky u nás byly dosti specifické. Především tady byla nějaká centrální ideologie, která předepisovala něco jako materialismus. Všichni jsme vědecky materialističtí. Pravda, ani většina svazáků nejspíš nevěděla, co to znamená, nebo co tím mají myslet, ale všichni jsme byli materialističtí. Další velký problém byl, že bylo přípustné jakkoliv ohnout právo, když se to zrovinka hodilo. Z toho důvodu jakýkoliv okultismus, jakákoliv ezoterika, cokoliv z toho bylo kriminalizované automaticky, rozvracení republiky, výzvědná činnost, na to se dalo nacpat všechno. Dále léčitelství byla živnost. Živnost byla zlo, to bylo taky špatně. Na druhou stranu komunistický režim pokládal, alespoň zpočátku, zdraví za veřejný majetek. Každý jeden člověk byl zodpovědný za své zdraví nejen sám sobě, ale když někdo žil nezdravě, tak tím vlastně poškozoval stát, takže tam byla i snaha na tohle působit. Jedna z mála věcí, které zdánlivě byly pozitivní, nakonec až tak neúplně. A co bylo také specifické, podřízení medicíny i vědy státu a ideologii. Výsledek byl strašlivý guláš, který dopadl velice špatně. Především řada vědeckých oborů byla odmítnuta čistě z ideologických buď pohnutek, nebo dokonce jenom ideologické zdůvodnění. Například všichni asi víte, že kybernetika nebo genetika byly buržoazní pavědy. U té kybernetiky tam ještě jakés také svacharlaté ideologické zdůvodnění, budiš, možná to nějak z toho Marxe plynulo. Ale u té genetiky to už bylo kouzelně absurdní. Tam totiž Trofim Denisovič Lysenko přesvědčil Josefa Vissarionoviče Stalina,
že dokáže zařídit, že ti soudruzi budou uvědomělí a bude to dědičné a hned v té další generaci nových sovětských soudruhů to budou uvědomělí soudruzi a budou tak na furt. A ti genetici do toho pindali. Ti měli připomínky, že to tak nejde. Tak se to vyřešilo rázně. Matička Rus je široká. Široká matička má široký chrán Sibiře, takže Sovětský svaz se zbavil svých genetiků. Ti, kteří byli náhodou zrovna na konferencích ve světě, ti přežili, ostatní většinou ne. Potom druhý problém. Ideologicky se mohlo nařídit, že něco bude věda. Sovětský svaz kamarádil nějakou dobu s Čínskou lidovou republikou. A už tehdy Čína neopomněla šířit své kulturní bohatství. A k nám se v 70. letech zprostředkovaně přes Sovětský svaz dostala akupunktura. A bylo to něco, s čím přišli naši spojenci, co bylo skvělé. Takže my jsme tady měli i lékařskou akupunkturistickou společnost už od té doby, protože akupunktura byla fajn, v Maově podání to bylo kompatibilní s marxismem. A dokonce byste zjistili, že v 80. letech vycházely učebnice akupunktury, takže takhle. No a samozřejmě každý takový velký režim má vlivné jedince, kteří jsou ovlivnitelní a mohou zasáhnout, jak chtějí. To nebylo specifikum komunistů, to bylo už třeba i v Německu, kde Himmler velice fandil homeopatii, tak nad homeopatii držel ochrannou ruku. My jsme vlastně nedávno předali část bludného balvanu našemu panu premiérovi, což taky není úplně muž bez vlivu v naší zemi. A tady bylo taky několik takových ochranných nebo chráněných soudruhů. Už jsem zmiňoval Mikoláška. Ten měl smůlu, že mu jeho velký ochránce zemřel a pak v rámci asi i trošku mocenských půtek začal být nepohodlným. Ale byly tady jiné známé věci. Claire vlastně zmiňovala psychoenergetickou laboratoř pana profesora, skutečně profesora Kahudy. A s panem profesorem Kahudou zřejmě znáte mentiony, částice myšlení a komplementární dementiony, částice nemyšlení. Psychoenergetická laboratoř fungovala až do 90. let na Vysoké škole chemicko-technologické, později se ještě rozdělila, oddělil se samostatně Zdeněk Rejdák s pracovištěm pro chybové úkony, zajímavá Freudova teorie, ale opravdu jsem to tak nemyslel. Pracoviště pro psychotronický výzkum a juvenologii. Tohle bylo docela děsivé pracoviště. Pamětníci vzpomínají, že zejména soudruh Kahuda, taky svého času ministr školství, byl celkem vlivný soudruh a na pracovišti vznikaly i kandidátské práce obdoby dnešních doktorských prací. A to byl docela problém, protože ty práce musely projít oponentským řízením. A dovedete se představit, jak se asi na to těšili, zejména na nedaleké elektrotechnické nebo strojní fakultě, na jejich katedrách fyziky, kde tam najednou přistála práce k oponentskému řízení. Všichni věděli, že je to strašný blábol, ale byl to takový problém, taková kvadratura kruhu. Vezmu práci, napíšu recenzi, že je to nepěkná práce a strana mi to nezapomene. Vezmu práci, opiju se a napíšu něco pochvalného, a kolegové mi to nezapomenou. Takže se to obvykle řešilo tak, že ten nejmladší a nejméně průbojný člen to dostal za trest a pak mu to nějak osladili, že teda se překonal a napsal nějakou více méně pochvalnou recenzi. Ale máme tady několik kandidátů věd psychotroniky. Z toho plyne jedna věc. Zejména v těch 50. 60. letech, ale v zásadě po celou komunistickou éru, nějaká neorganizovaná skeptická činnost v Československu se mohla velice snadno stát činností protistátní. I v této skvělé tradici pokračujeme dodnes, protože Česká republika má s Čínskou lidovou republikou smlouvu o propagaci, kde se Česká republika zavázala propagovat i tradiční čínskou medicínu, a my tuto veskrze státotvornou činnost jako skeptici sabotujeme. Tak, přesto se objevilo několik zajímavých osobností. Tohle je můj oblíbený pán Čeněk Adamec.
Ještě za první republiky vystudoval sociologii a politickou vědu na Vysoké škole obchodní ČVUT. Pak teda přišla válka a on udělal velkou chybu, že se odstl v Anglii. Tím se po válce stal takovým neúplně pohodlným člověkem. Druhá věc, podílel se na výzkumech veřejného mínění. Což taky nebylo úplně fajn, protože když se objevil výzkum v roce 1946, že komunisté nevyhrají drtivě, tak to nebyla dobrá zpráva pro Ústav pro výzkum veřejného mínění. Posléze byl zrušen a lidé byli tak nějak rozptýleni a Čeník Adamec se odstal na Ústředním ústavu zdravotní osvěty jako osvětový pracovník. V rámci své práce, která neměla být moc viditelná, se mu podařilo zpracovat několik případů tehdy působících léčitelů, včetně Mikoláška. Mikoláška zpracoval ještě v době, kdy nad ním vlivní soudruzi drželi ochranou ruku, takže on si s tím poradil velice hezky, napsal nádhernou esej Mistr Severin po 400 letech a vytvořil jakéhosi hypotetického léčitele, kterého nikdo neznal, který se jmenoval Jaroslav Cyrílek. Čirou náhodou byl z Rokycan, čirou náhodou měl na Olšanech honosnou hrobku, do které nechal převést svoji matku, čirou náhodou věštil z moči a jenom se nezmínil, že nad ním drží ochranou ruku někteří vlivní soudruzi. Tahle esej vyšla v knížce Šarlatáni včera, dnes a zítra. Knížka byla svého času tak populární, že se dokonce mohla vyjít dvakrát. Potom přišel rok 68 a Čeník Adamec se odstl znova na pracovišti pro výzkum veřejného mínění, pak přišla normalizace a pracoviště pro výzkum veřejného mínění bylo znova zrušeno. Pak přišel rok 89 a znova mu ho zřídili, kde už teda jako důchodce ho pomohlo obnovit a tak nějak v klidu odešel do penze. Další zajímavá osobnost importovaná je Otto Prokop. Otto Prokop je soudní lékař, nebo byl soudní lékař, narodil se v Rakousku, působil v Německu. On se alternativní medicínou zabýval docela systematicky. Ono se to nezdá, protože většina lidí si myslí, ta alternativní medicína to jsou nějací bylinkáři a je to celkem neškodné, ale opak je pravdou a dost často se s úspěchy alternativní medicíny setkávají právě soudní lékaři. Jeho knížka, řada jeho knížek vyšla v němčině, jedna z nich byla přeložena do češtiny, v roce 73 vyšla německy, v roce 84 česky, jako lékařské vědy proti povírám a šarlatánství. Je to velice zajímavé, on tam zpracovával spoustu takových případů, které jsou svým způsobem překvapující. Jako když někdo napíše, že v Německu probíhaly ještě ve 40. letech čarodějnické procesy, teda ne ve smyslu, že by se jednalo o tom, koho upálit, ale o tom, že někde opravdu řádila čarodějnice a řešil to soud, protože v rámci reakce na to představu, že někdo je čaroděj, tak ti místní vesničané začali jednat a docházelo tam k nějakým škodám na majetku a potyčkám a srocování. A teď do toho měli zasáhnout nějakým způsobem, měla zasáhnout nějakým způsobem policie a soudci a nějak to rozseknout. To není úplně něco, co bychom očekávali z 20. století. Podobně se objevovaly občanské spory, kdy někdo byl přesvědčen, ačkoliv byl psychicky naprosto v pořádku, že je uhranutý. Že u nás ve vesnici se může uhranout. A já chci, soude, zachraň mě předtím. Pak tahle ta knížka je zajímavá, ale má jednu takovou nevýhodu. Ona je, přesně jak říkala Claire, dogmatická. Otto Prokop, profesor z lékařské fakulty, prostě poučuje. Některým lidem to může vyhovovat, ale pokud je někdo na pochybách, tak ho to může spíš urážet v tom smyslu, že si říká, co tady ten autor má za hlupáka, že mi tak jako blahosklonně říká, milí čtenáři, radši nemysli a když už, tak se nejdřív zamysli, jestli má cenu myslet, nebo jestli mě raději neposlechneš. Tak, tohle to jsou lidé už naši, myslím čeští. Profesor Malina, tady brněnský profesor, dlouhou dobu přednosta Ústavu antropologie, editor nádherné série Panorama biologické a sociokulturní antropologie. Archeolog, antropolog, spolu s ním Zdeněk Kukal, docent geologie na Pražské přírodovědecké fakultě a dlouhodobě působící v České geologické službě. Oba vydali už v 80. letech několik knížek, které reagují na v té době populární mýty. Už v té době se tady začínal objevovat Erich von Däniken,
jemu zdatně, leč krotce sekundoval náš český Ludvík Souček a objevovaly se takové ty záhady archeologie, Bermudský trojúhelník, mimozemšťani a tak. A oni oba na to z hlediska svých oborů reagovali. Potom sepsali společnou knížku Soumrak kouzelníků, pokud ji uvidíte někde v antikvariátě nebo v knihovně, vřele doporučuji. Mimochodem, tyhle ty knížky, když vyšly v 80. letech, se stále čtou. Já jsem se včera díval, nebo předevčírem díval na seznam knih profesora Maliny a jedna knížka se vyloženě týkala mimozemšťanů, jak měli ovlivnit vývoj našeho druhu. A podíval jsem se na hodnocení té knihy. Byl tam relativně čerstvý komentář, kde naštvaná čtenářka sdělovala světu, že jí ta knížka strašně zklamala, že má ráda ty záhady, ty otázky, tak nadšeně otevřela knihu. On jí tam vlastně vysvětluje, že je to celkem jednoduché a že tam ty mimozemšťané nejsou třeba. Tak a už se dostávám k někomu, koho určitě všichni znáte, koho není třeba představovat, doktor Grygar. Astronom, astrofyzik a jeden ze zakladajících členů Českého klubu skeptiků Sisyfos. Tady jenom zmíním zase krátce pořad Okna vesmíru do kořán. Všichni znáte, tam se pseudovědy dotýkal jeden díl, 24. díl, problémy s bláznivou dcerou. Ten díl se týkal astrologie. Možná si ten díl vybavíte, kde tam na začátku doktor Grygar zmiňuje, že mu i někteří čtenáři tehdy psali: pane doktore, když jsme vás viděli v té televizi a jste ten astronom, nesestavil byste mi taky horoskop? Tak co se snažil nějakým způsobem uvést na pravou míru a tohle mu pořád řada lidí nezapomněla. Pořád občas někdo připomene, on je ten, co nemá rád astrologii. Už tenkrát s těmi sprostými obrázky od Soutka si z ní dělal legraci. Paradoxně, co mě trošku překvapilo, není to jediný díl. 18. díl toho seriálu se zabýval mimozemskými civilizacemi. A nedávno jsem narazil na komentář jakéhosi zhrzeného čtenáře, nebo spíš diváka, který komentoval video z udílení bludných balvanů, jak si to pro Bůh dovoluje, když už tenkrát pochyboval o ufonech. Já jsem si ten díl našel, schlédl. Ten pán asi očekával, že když bude díl o mimozemšťanech, že se bude diskutovat ne o tom, jestli jsou, nejsou, ale když nás pozorují, tak mají zelené nebo šedé antenky. Třeba modré. Další zajímavá osobnost je Věra Nosková. Pokud by doktor Grygar byl otec zakladatel Sisyfa, tak Věru lze pokládat za matku zakladatelku. Mimochodem dnes slaví narozeniny. Věra se dostala ke skepticismu jako novinářka v 90. letech, kdy zjistila, že doba je až nezdravě nakloněná ezoterice, takové té instantní ezoterice. Ono to mělo v té době příchuť něčeho, co bylo zakázané. I ten Kahuda a spol, to byly v zásadě akademické věci, to se nikam mezi, abych tak řekl, prosté soudruhy nepouštělo. Takže to bylo najednou něco, kdo každý mohl říct, já dělám výklad z karet, to se tady nemohlo dělat. A spousta lidí na to slyšela. Jak to bylo zakázané, tak to bude určitě něco skvělého. Řada z vás určitě používá frázi, že já jsem tak dobrý, že kdyby byl jen o trošku lepší, tak mě zakážou. Tak tohle to funguje velice dobře, jako reklamní artikl. A takovýto lidé zase chtěli být vidět, chtěli získat prostor v médiích, to byla jediná reklama. Internet tehdy mohl tak maximálně řídit jaderné bomby, ale nějaký spam to nemělo moc velký dopad. Takže pokud jste chtěli někoho oslovit, muselo to být v novinách nebo být v televizi. Řada lidí v tomto, dejme tomu ezobiznisu, dokázala oslovovat novináře. Dokázali být velice přesvědčiví. A začala se objevovat spousta pochvalných článků, spousta oslavných článků o nejrůznějších léčitelích, jak se jim strašně daří, o astrologích, jak se skvěle strefují. Ty v dnešních novinách, co se občas objevují takové ty přílohy s horoskopem, které jsou myšleny vesměs jako vtip, tak to začalo jako naprosto vážná rubrika. Pravda, nedovedu si představit, že by tam vyšlo třeba, že býci, příští týden zemřete. Ale jinak to asi bylo dost konkrétní a zřejmě se tím spousta lidí nějakým způsobem řídila.
No, tohle to vedlo postupně vědu k několika karambolům, kdy se pokusila přistupovat ke zpracovávanou tématu kriticky, k několika žalobám na redakci, že by článek měli stáhnout a vytisknout omluvu. A to jí tak nějak poňouklo k tomu, že by bylo fajn založit nějakou organizaci, která by se tímto zabývala. Zmíním ještě dalšího člověka, který, abych tak řekl, stál u zrodu a patří mezi nejvýznamnější nebo velice výrazné osobnosti historie skeptického hnutí u nás, a to je profesor Jiří Heřt, lékař a anatom. Já ho můžu chválit, protože zkoušku z anatomie jsem u něj neskládal, takže jsem ho neviděl z té stinné stránky. Prý byl jako vyučující dosti přísný a já bych asi jako student u něj moc nepochodil. Tak on byl velice pracovitý, je autorem řady knih na téma alternativní medicína, ať už slovníkových knih nebo, dejme tomu, kritických prací. Ještě připomenu jednoho člověka, opět tady z Brna, profesora Monštejna, pokud je tu někdo z lékařské nebo přírodovědecké fakulty, možná se s ním někdy setkal. On je člen Českého klubu skeptiků Sisyfos, dlouhou dobu byl taky jakýmsi neformálním šéfem brněnské pobočky. On má dosti zvláštní smysl pro humor. Pokud jste náhodou dostali do rukou jeho slovníky, dejme tomu utopený Archimedes, nebo jeho přepracovanou rozšířenou verzi A přece se netočí, tak jste určitě zaznamenali, že on si tak lehce dělá legraci a že když to čtete, tak nevíte, jestli to myslí úplně vážně, nebo jestli si dělá hodně srandu, anebo málo srandu. On je svým způsobem dosti naivní, protože můžete ještě dohledat jeho staré diskuze na serveru, dnes už archivovaném serveru Ambrzine, kde probíhaly nějaké původně seriózně zamýšlené diskuze s příznivci alternativní medicíny, alternativních věd, a kde profesor usoudil, že když dokáže nějaké základní fyziky natlout do hlavy i studentů medicíny, které vede, včetně těm, kteří jsou fyzice rezistentní, tak v tom by byl čert, aby to nedokázal i v případě někoho, kdo má sice vystudovanou elektrotechnickou fakultu, ale živí se třeba elektroakupunkturou a unikají mu naprosto základní fyzikální principy. Byl by v tom čert. Každopádně ty diskuze jsou archivované, můžete si je najít, je to taky docela zajímavé počtení. Tak a už se dostávám k našemu klubu. Náš klub byl založen v roce 1994, abych tak řekl, téměř na poslední chvíli, koncem prosince. Cíle klubu byly definované v zakládací listině jako tři. Podpora racionálního a kritického myšlení, zkoumání sporných jevů a informování veřejnosti o podvodných výrobcích a o alternativní medicíně, včetně toho, jestli funguje nebo nefunguje. Explicitně jsou tři oblasti, kterými se nezabýváme. To je víra, morálka a politika. Pokud jste si všimli té hvězdičky, má to svou poznámku pod čarou. My se jimi nezabýváme v tom smyslu, že bychom třeba řešili ateismus jako takový. My se morálkou nezabýváme v tom smyslu, že bychom řešili nějaké obecné otázky dobra a zla. A my se politikou nezabýváme v tom smyslu, že bychom se dohodovali nebo zapojovali do jakýchkoliv sporů pravice, levice, liberální směr, konzervativní směr. To jde mimo nás. Ale v okamžiku, kdy někdo ze své oblasti, ať už z pozice víry, nebo z pozice morálky, nebo z pozice politiky, chce zasahovat do pozice vědy, tak říkáme ano, tady už můžeme. Proto také náš bludný balvan, zlatý bludný balvan za letošek jsme rozdrtili na několik kousků a rozdělili jsme ho mezi několik našich politiků, aby jsme ocenili to, že pan premiér bere homeopatika na křivdu, pan Okamura nás varuje před opičím morem, pan Koten před mikrovlnnými troubami, paní Bílá nám doporučuje průmyslové bělidlo jako všelék vhodný pro všeho, pro kohokoliv, včetně malých dětí, a paní profesorka Adámková z Institutu klinické a experimentální medicíny je certifikovaná homeopatka a je na to hrdá. Kromě,
Kromě těchto obecných bodů my děláme spoustu věcí, řadu z nich tak spíš teoreticky nebo lehce, ale přece jenom, abych udělal reklamu na to, že se úplně neflákáme, tak si dovolím takový malý výčet. Hodně se zaměřujeme na popularizaci vědy. Máme několik přednáškových cyklů. Každý jednou měsíčně máme velký cyklus přednášek Věda kontra iracionalita a každý pátek máme takzvané malé přednášky, pátečníci. Oba tyto cykly se nahrávají na YouTube a jsou vidět. Oba tyto cykly probíhají bohužel v Praze. Kromě toho máme i některé menší přednášky, menší akce. Například občas máme přednášky na gymnáziu na Kladně a občas máme takové, abych tak řekl, výjezdní akce. V rámci popularizace vědy se snažíme i fungovat na sociálních sítích, takže máme, řekl bych, už celkem zavedenou facebookovou stránku, kde se snažíme sdílet jakési aktuality, zajímavé články, které nám přistanou v alertech, vesměs tedy mě nebo kolegovi Škorpíkovi. Takže je to takové medicínsko-fyzikální a ještě jenom omezené na ty oblasti, které nás zajímají. Ale občas nám tam přistane i něco zajímavého, takže já třeba můžu říkat, že úplně ten největší nebo nejzajímavější článek, který jsme sdíleli podle mého názoru, je práce popisující, že kokoška pastuší tobolka je fakultativní masožravec. A že to dělá tak, že má lepkavá semínka a když tam tak jako takový malý pišišvorek, několika málo buněčný, náhodou poletává kolem, tak se přilepí. A to semínko, sice se neví jak, ale semínka, která dokáží nalovit víc těch nematod, tak lépe klíčí. To je strašně zajímavé, ale neptejte se mě po užitečnosti tohoto zjištění, ale je to hezké. Snažíme se propagovat kritické myšlení. Z toho je velice úspěšný projekt tady Claire, nenechte se nachytat, krátce ho zmínila. A naopak velice neúspěšný je můj pokus zavést volitelný předmět kritického myšlení pro studenty medicíny. Na mé fakultě mimochodem je zhruba tak velká jako tady brněnská lékařská fakulta. Jsem minulý semestr otevřel pilotní běh a přišel mi tam jeden student. Teda oni přišli dva na začátku, pak se jeden omluvil, že má státnice a že se musí učit. Takže zažil, teda kolega, který vydržel až do konce semestru, zažil něco, co se na velké fakultě s masovou výukou hned tak nepoštěstí individuální výuku. Každopádně nějakým způsobem jsme to sestavili a doufám, že příští rok mi přijdou aspoň dva. Samozřejmě to, co je nejvíc vidět, jsou naše potyčky s pseudovědou. Bludné balvany, to je naše vlajková loď. To se občas objeví i v médiích, když jsme ocenili letos mimo jiné pana Babiše a pana Okomru, tak jsme se objevili i v médiích, o které asi bychom úplně nestáli. Někteří nás chválili, někteří naopak. Další zajímavou akcí je hromadné předávkování homeopatiky, kde teda ta účast není velká, ale na druhou stranu probíhá to distribuovaně. Takže loňské hromadné předávkování homeopatiky probíhalo v Praze, v Brně a myslím si, že jeden člověk se šel předávkovat i v Ostravě, ale tam to tak nějak zapadlo v davu. A z takových vážnějších věcí snažíme se propagovat očkování. Jednou z věcí, která se občas objevuje na antivax scéně, je tvrzení, zdravotníci a vědci se neočkují. Tak se snažíme kohokoliv přesvědčit, aby se oočkoval, aby se s nejlépe jehlou v ruce, případně s náplastí, případně s očkovacím průkazem vyfotil a sdílel tuto fotku s hashtagem Provax Challenge. Je to docela hezké, já jsem tímto si konečně obnovil očkování proti tetanu a nechal jsem se už před rokem očkovat na spalničky. A dozvěděl jsem se o sobě spoustu věcí, takže jsem se například dozvěděl, že mi jedna ruka zahnisala, druhá upadla a že vlastně mě ani neočkovali, ale dostal jsem jenom fyziologický roztok, abych zblbl ty lidi, kteří nejsou ovčani. Tak já nevím, já jsem si ráno ruce přepočítával, mám dvě, ale asi mi zrcadlo lže. A pro případ ztrskotání provozujeme e-mail s dotazy a máme horkou linku, na kterou se dá dovolat většinou. Teď teda ne, protože telefon s tím číslem mám tamhle schovaný v tašce a mám doufám vypnuté zvonění, takže teď zrovna pokud někdo něco urgentně potřebuje, má smůlu.
Máme i jakési společenské aktivity, jednou ročně konferenci Skeptikon a rozjíždíme takovou neformální akci Skeptická piva, má to svou tradici v Praze jednou měsíčně, už se asi půl roku nekonali, ale jinak tam je frekvence pravidelně jednou měsíčně. Za to teď se začaly pravidelně konat Skeptická piva v Brně a takové nesmělé pokusy máme v Ostravě a ve Frýdku Místku. A během léta zřejmě zkusíme rozšířit repertoár přinejmenším na Plzeň a Chotěboř. A je to podle toho, kdo odkud jsme, takže pokud někdo z vás ví, jak velká je Chotěboř, ano, není to velký úspěch, ale rosteme malými krůčky. A samozřejmě se pokoušíme zapojit i do nějakého zkoumání paranormálních jevů. To probíhá napůl samostatná, velice úspěšná paranormální výzva, do které je zapojena tady Klára, ta by o tom určitě řekla spoustu hezkých věcí. Na druhou stranu nemůžeme dělat všechno. Některá témata v uvozovkách opomíjíme a občas nám to někdo dává dost sežrat. Například, že se nevyjadřujeme ke globální změně klimatu. My se k tomu nevyjadřujeme prostě proto, že nemáme aktivní členy, kteří by tuto problematiku nějakým způsobem sledovali a nějakým způsobem k tomu zaujímali kvalifikované stanovisko. Vedle globální změny klimatu je to třeba i alternativní historie. To je něco, co je strašně široké, co ani možná nevíte, ale s tradiční čínskou medicínou, která je tradiční už od 50. let minulého století, tak přichází i tradiční čínská historie, která je tradiční už od 50. let minulého století. Tam se můžete dozvědět takové věci, že akupunktura je stará 10, 20, 50, záleží na odvaze toho, kterého autora, 1000 let. Pravda, nejstarší evidence je tak z roku, dejme tomu 200-300 před naším letopočtem. Můžete se dočíst třeba, že na Etsim jsou stopy po tetování, pardon, stopy po akupunktuře. Je to pravda, jsou na něm stopy po tetování a nejsou moc vidět. Z toho plyne, že ho netetovali, ale dostal akupunkturu. Tohle to prosím vás vyšlo v časopise naprosto seriózním. Nemáme lidi, kteří by se vyjadřovali k alternativní pedagogice. Takže já si třeba můžu myslet, že daltonský projekt je fajn, Montessori je vynikající pro malé děti a waldorfské školy jsou kurník na kolečkách, ale můj názor je úplně stejný jako názor té paní, od které jsem si ráno kupoval kofolu. Prostě naprosto nekvalifikovaný a nemám často nastudovat. Totéž se týká celé řady dalších společenských věd. K některým tématům se vyjadřujeme opatrně ze stejného důvodu, třeba psychosomatická medicína. Ale tam už to trošku hořelo, takže tam v tomhle případě zrovna já jsem strávil asi půl roku, který jsem měl dělat něco jiného tím, že jsem doháněl své mezery v psychologii, psychiatrii, neurobiologii a nakonec jsme napsali nějaké stanovisko psychosomatice, které jsme taky dostali omlácené o hlavu, pravda ne věcně, což mě trošku potěšilo, že věcné reakce nebo věcná kritika nebyla nevěcná, na to jsme zvyklí. Samozřejmě máme nějaké výzvy, očekáváme, že něco bude zajímavého. To, co hoří v České republice, jsou snahy zavést dvojkolejnou medicínu. Asi jste zaregistrovali, že tady probíhala velká diskuze, že by měl existovat obor nebo zdravotnický obor specialista a terapeut tradiční čínské medicíny. Byl dokonce v tom zákoně definovaný úplně stejnými slovy, jakým je v zákoně o vzdělávání lékařů definovaný lékař. Tak to naštěstí neprošlo, ale pořád to hrozí. A podobně hrozí snaha zavést jakousi výjimku pro některé procesy z požadavku na důkaz účinnosti. Zatímco ve světě se s velkou slávou zbaví homeopatie, tak u nás je tendence takovéhle věci nějakým způsobem do té medicíny propašovat. A pak je tu samozřejmě řada vlivných profesorů, kteří jaksi bez většího politického krytí propašovávají do té medicíny cokoliv. Například, když tady Claire zmínila tu Wikipedii, tak na české Wikipedii se před několika lety objevil článek na téma mezodiencefalická modulace, kde si vynálezci tohoto přístroje zaštítění mimo jiné profesorem Kvapilem, stále přednostou interní kliniky fakultní nemocnice v Motole, začali dělat docela reklamu a ten článek, pokud se kouknete na historii, je docela bojiště.
Druhá velká výzva jsou dezinformační skupiny o nějakých vědeckých tématech, které mají svůj nějaký politický vliv. Bez ohledu na to, jak jsou irelevantní, bez ohledu na to, jak jsou provedené tím, že opakovaně si vymýšleli, opakovaně lhali, opakovaně šířili hlouposti. Mám na mysli například Rosalio. Rosalio má své politické, dejme tomu, zaštítění. Může to být z různých důvodů, proč někteří politici tomuto hnutí fandí, ale bude to problém a je to problém. No a další velká výzva je akademická pseudověda, pseudomedicína. Co si budeme nalhávat, jsme malý rybníček. Je tady spousta zasloužilých a vysoce postavených, kteří už nemají jakby přispěli k oboru, ale dokáží si něco najít a můžou páchat ze své pozice špatnou vědu nebo pseudovědu. To může být dílčí, kde ten člověk dělá v zásadě dobrou práci, ale potřebuje si třeba zvýšit odbytiště a spojit to už s nějakou peckou. To je třeba před několika lety bludným balvanem oceněný profesor Militký. On, jestli můžu připomenout, vyvinul textilii, která je pokovená, která funguje velice dobře jako Faradayova klec. V některých oblastech aplikace to může být velice šikovné. Ale ten trh je celkem malý. Tak oni přišli se skvělou myšlenkou. Ten elektrosmog. Sice jako asi ne, ale jestli jo, tak naše atomtremky to odstíní. A začali prodávat tuto svou textilii jako materiál, ze kterého je výborné mít třeba trička nebo ty trenky, že odstíní elektrosmog. To je spíš takové úsměvné, ale máme i horší věci. Máme tu vyložené pseudovědce, ať už proto, že jsou naprosto nekompetentní a že působí v oboru, kde se ta nekompetence dokonale ztratí. My máme několik homeopatických výzkumníků. Lidi, kteří jsou profesory nejsou profesory homeopatie, ale jsou profesory, svou profesuru si uvařili na homeopatii a v rámci homeopatie vytváří další doktory věd, respektive PhD absolventy. To je případ třeba profesora Šocha na Zemědělské fakultě Jihočeské univerzity. Ten člověk má výsledky, prostě proto, že homeopatické časopisy vezmou vše, co říká homeopatie funguje, a pokud je to napsané aspoň trošku ucházející angličtinou nebo němčinou. Někdy jde vyloženě o prachy. To byl třeba případ, co jsem zmiňoval, profesora Kvapila. Ta mezodiencefalická modulace byl výborný biznis, kde se nabízelo za 50 000 lidem s neuropatií diabetickou, což je strašná věc. Pokud znáte někoho, kdo to má, tak jistě s vám nezdůrazní, že to není nic, co by vám přál. To můžou být různé bolesti, pálení, svědění, a je to nestišitelné, dochází tam i k dalším projevům diabetu, nekompenzovaného diabetu, vypadá to ošklivě a ti lidé jsou schopni za to dát cokoliv. Tak jim nabídli metodu, která sice neúčinkuje, ale když neměli 50 tisíc, mohli si vzít i spotřebitelský úvěr ze spolúčastí jedné firmy, Home Credit. A za to jim ta kůra samozřejmě nepomohla, ale mohli mít pocit, že aspoň něco dělají. No a někdy je to nekritický optimismus. A to je asi to nejhorší, co se může stát. To se v současné době děje kolem kmenových buněk. Asi jste zaznamenali případ profesorky Sikové. Pracovišť, které zkouší terapeutické kmenové buňky, je v České republice celá řada. A ten jejich výzkum je vesměs strašně špatný. Je to drahé, je to cool, takže se to dá udat do impaktových časopisů. Ale když si tu práci otevřete, tak vy třeba zjistíte, oni dělají klinickou studii, kde jim vyjde, že po aplikaci kmenových buněk mají pacienti, dejme tomu s kritickou končetinovou ischemií, lepší outcome, když dostanou kmenové buňky, než když dostanou placebo. To vypadá strašně skvěle. Když pak pořádně pročtete tu práci, tak zjistíte, že tam je tak jako docela skromně schované to složení pacientů a vy zjistíte, že ty skupiny nejsou srovnatelné. Že pacienti, kteří dostali placebo, byli v průměru lehoulince horší než ti pacienti, kteří dostali kmenové buňky. Takže by měli horší outcome už na začátku. A to prosím nejspíš není úmysl. To je nejspíš jenom nezdravý optimismus, nekritický optimismus. A poslední věc, která asi bude velký problém, že je to, jak je u nás chápana filozofie.
Jakékoliv krasořečnění bez ohledu na jeho logickou konzistenci a strukturu může být prezentována jako filozofická reflexe čehokoliv. A máme několik zavedených matadorů na tomto poli a kolegové, kteří se zabývají fyzikou, tak říkají, že v Olomouci roste nový talent. Takže tohle to asi jednou bude problém. A já bych už asi skončil, protože čas poměrně kvačí. Tak tohle je jenom fotka z letošního předávání Bludných balvanů, kde sice jsem tam byl, ale už se stává tradicí. Třetím rokem se mi podařilo se skupinové fotce vždycky vyhnout. Tak jenom abyste mi věřili, nekriticky věřili, že jsem tam také byl. Já vám děkuji za pozornost. Já bych jenom ještě zmínila, jsem si to vzpomněla, když Jaromír mluvil k těm akademikům a k těm autoritám. Tady vlastně se dokonce popsaný něco takzvaný Nobelův efekt, že člověk potom, co dostane Nobelovku, tak mu... A například to byl problém u Paula Linguse, že jo, který potom přišel s tím, že se teda bude brát ten vitamin C a bude žít navždy a nebude neumře na rakovinu a tak podobně. Ale není o tom sám, takže tady právě ten největší problém s těma autoritama, že jsou tady tam jakoby dlouhodobém hledisku, můžou být nespolehlivé. A zároveň ale pro ty lidi jsou furt patentem, takže když někdo řekne, že je profesor nebo že je doktor, tak pro ty lidi to má pořád tu váhu a už se neohlíží na to, že už třeba ta práce nemusí být tak kvalitní a že to, co říkají, nemusí vůbec dávat jakýkoliv smysl. No. Tak těm dotazům, jestli nějaké máte. Já tamhle už vám podávají mikrofon za vámi. Tak prosím. Dobrý den. Jmenuji se Chalupa, ta vaše přednáška byla velice zajímavá pro mě, nicméně mě zaujal určitý fundamentalistický přístup právě třeba k té čínské medicíně, protože já se obávám, že takové to, jak vy sám jste tady říkal, že dogmatický přístup není úplně optimální a pokud tedy hovoříme o čínské medicíně a máme to ve srovnání třeba se západní medicínou, tak aspoň já si myslím, že třeba ta čínská je odstraňování příčin a západní je odstraňování důsledků. Pokud vidím v televizi reklamy dneska už pomalu pro prášky, které se dávají dětem, aby děti dobře spaly, takže učí vlastně naše medicína, už z nich dělá vlastně narkomany už v dětském věku, tak se mi to nelíbí. A pokud jako vy to takto odsoudíte, tak samozřejmě je otázkou, co všechno vlastně tím, že odsuzujete tu čínskou tradiční medicínu, tak jak jste to nazval, jestli je to úplně správný postup, protože ne všechno tam může být skutečně jakoby chybné. Děkuju. Já děkuji za otázku. Ono je to s tou čínskou medicínou trošku složitější. Čínská medicína je totiž strašně divoký koncept. Když vezmete tu opravdovou tradiční čínskou medicínu, podobně jako bychom vzali třeba egyptskou medicínu, indickou medicínu, asyrskou medicínu, tak ona je v tom dosti srovnatelná. Je tam celá řada konceptů, celá řada postupů, které by nám dneska přišly naprosto absurdní. Například ta skutečná tradiční čínská medicína používá jako terapeutické prostředky například lidské sperma, lidské maso, lidské výkaly, řádně odleželé. A má to své indikace. To nechci říct, že bych se nějakým způsobem těm Číňanům posmíval. Naše středověká medicína také znala svoji drek apotéke, kde používali podobné věci. Ten zásadní problém je, že to, co se dnes prezentuje jako tradiční čínská medicína, je poměrně umělý koncept, který vznikl v 50. letech minulého století na základě několika různých tradičních čínských postupů, kde hlavním klíčem bylo, že jsou levné, jsou nekomplikované, relativně nekomplikované a jsou s nějakým způsobem vysvětlitelné z hlediska marxismu chápaného Mao Tse-tungem. Takže je to takový koncept, který vybral něco z dějin medicíny a udělal z toho takový guláš. A pořád tady platí, že něco z toho může být terapeuticky efektivní. Ale ten koncept už v sobě do vínku má něco, co je podezřelé. A navíc každý takovýhle ucelený koncept medicíny, ne nezbytně jenom čínský, a i ten skutečně tradiční čínský, bez ohledu na to, že to je vlastně řada různých konceptů,
že ti autoři se malinko liší, že jsou různé oblasti, že Čína trvala hodně dlouho jako civilizace, tak pořád ty koncepty jsou chápané jako do jisté míry filozofické, ucelené a jaksi sebepotvrzující, provázané. Takže já když vezmu celý koncept a řeknu, hle, z tohohle konceptu plyne, že třeba existuje, v tradiční čínské medicíně existuje nemoc prochladnutí muže při souloži. Ta se projevuje tak, že když muž je při souloži dostatečně nepřikrytý a prochladné, tak ho potom začne bolet hlava. A když nepodstoupí do týdne urgentní akupunkturu, tak do měsíce zemře. A to je opravdu popisované jako, že tahle nemoc existuje. A jestliže ten koncept je strašně provázaný a objeví se v něm tahle nemoc, a my tu nemoc vlastně v Evropě nemáme a taky bychom měli prochladat, tady jsme tu akupunkturu neznali, tak tady chybí ti mrtví muži. A to samo o sobě už je právě z té provázanosti toho konceptu čínské medicíny velký problém pro ten obor. Říká vlastně, že ten koncept nefunguje jako celek. To neznamená, že jednotlivé postupy nemá cenu studovat. Vemkoncem Artemisin vznikl na základě farmaceutického screeningu bylin používaných v tradiční čínské medicíně. Některé bylinné směsi používané v tradiční čínské medicíně zřejmě mají jistý pozitivní efekt na ledviny. Ale to jsou dílčí postupy, vlastně vytažené z toho konceptu a testované s prominutím naším způsobem. Vezmeme bylinku, zajímá nás, co v ní je a jak to funguje. Takže nám tady jde o to, že je to koncept, který jako celek nefunguje, ale nevylučujeme, že některé jeho části budou fungovat. Jestli jsem vám odpověděl? Tak já mám tři otázky, dvě na vás a jednu potom na Claire. První otázka je, jestli nemáte trochu strach, že v klubu skeptiku v očích veřejnosti je tolik lidí věřících. Jestli si nemyslíte, že to třeba částečně nemůže dehonestovat ten klub skeptiků. Já vím, že třeba Claire vysvětloval, že ateisté je jiná skupina než skeptiku, třeba Sisyfos, ale i tak by mě to zajímalo váš názor. No, to je trošku složité, protože věřící je strašně široká kategorie. Na jedné straně to může být člověk, pro kterého je ten jeho bůh s malým b nějaký, dejme tomu, dosti obecný metafyzický koncept, který až tak moc nezasahuje do fungování světa. Nebo je tam jenom potenciálně, že by mohl zasahovat, ale v zásadě připouští, že bůh je ten první kopanec, který rozběhl vesmír a pak už je tomu bohu ten vesmír celkem ukradený. Takový věřící samozřejmě nemůže mít, nebo není nijak konfliktu s ničím, i kdyby se náhodou zabýval nějakou kosmologií nebo něčím takovým. Na druhém extrému je taková ta, hezky česky se tomu říká svíčková bába. Ne nezbytně žena, ale vyloženě taková ta pověrečná víra, pro kterou ten její bůh je takový ten pán se svatozáří, který sedí na obláčku a šmíruje a zasahuje podle toho, jak se mu chce. No, některé veselé historky ze Starého zákona zřejmě znáte, tak tohle už je problém, protože takový člověk, pro toho už vlastně ten bůh je něco jako nějaký démon, který zasahuje do všeho možného, číhá za každým druhým rohem. Takovýhle věřící by byl problém. Naštěstí většina, bohužel ne všichni, ale většina našich členů, kteří jsou věřící, a zejména naši aktivní členové, kteří jsou věřící, tak pro ty je ten bůh spíš ten metafyzický koncept. Takže já se toho až tak neobávám, ale uznávám, že je to něco, co může být zdrojem problémů a něco, co nám může i někdo vyčítat. Dobře, druhá otázka je potom právě vzhledem k tomu, že alternativní medicína se hodně řeší v oblasti, široká veřejnost to propaguje, věří homeopatikům. Byl tady vlastně projekt v Hradci Králové, kde vlastně vznikla klinika vlastně tradiční čínské medicíny. Sám jste říkal, že vlastně ještě ve vládě pořád hraje ta roli, vlastně je pořád ta obava, že by mohla tradiční čínská medicína být brána jako skutečné léčení. Jestli nepředpokládáte, že by byl čas třeba se trochu víc buď angažovat, buď politicky, nebo aspoň mediálně, aby vlastně byla informována, když už ne politika, tak aspoň veřejnost. No, tady je zásadní problém, my bychom mluvili, ale musí nás někdo poslouchat. A
My se neumíme prodávat. Přiznávám to, neumíme. My se zabýváme svými obory, které s tím úplně nesouvisí. Například já bych se teď měl zabývat srdcem a tukovou tkání. A místo toho řeším takové věci jako homeopatie, psychosomatika, takže ještě do toho řešit nějakou mediální propagaci, to už by bylo trošku nad mé síly a kolegové jsou na tom podobně. Dobře. A jenom teď bych právě chtěla ještě uvést na pravou míru, spousta lidí se pořád ptá, kdo ty skeptiky platí. Tak vlastně drtivě v Evropě skeptici jsou lidi, kteří po své práci jdou a dobrovolně dělají tady ty aktivity, dobrovolně pořádají přednášky, píšou články ve svém volném čase. Vlastně naši sousedí v Německu, tak jejich organizace má nějak 3000 členů, mají 2 placené skeptiky. Vyloženě, že se tím živí, že jsou placený teda z rozpočtu GVUP. V Británii teda ta Good Thinking Society má asi 4. Jo, v Americe to se funguje úplně jinak, tam je větší tradice těch neziskovek a že lidi, co pracují v neziskovkách, jsou placení. U nás tady ta tradice vůbec není, takže vlastně tady vždycky nějak nemáme na to, aby jsme si zaplatili profesionály, aby nám pomohli s tou propagací a i lidi, že jo, nás budou zvát do těch pořadů, nebo nás zvou málo, protože to, co my říkáme, není tak zajímavý jako to, že někdo prostě najednou objevil kus nějakého kamene a léčí to všechno. No. To souhlasím, vlastně na ČT vlastně byl ten vlastně sama doma, tam se řešili ty brýle, byla to strašná fáma, vlastně dokud se neozvali skeptici vlastně Sisyfos, tak vlastně se to bralo jako fakt, že vlastně je to třetí oko. To souhlasím. Já teda děkuji za odpovědi, teda jednou mám ještě otázku na vás, na Claire. Vlastně jak byste srovnala empirismus versus kritickou racionalitu, kterou vlastně třeba podporoval nebo vlastně procesoval Karl Popper a byl vlastně kritikem třeba empirismu, tak vlastně jaký je mezi nimi vlastně rozdíl a jak jsou vlastně třeba postavené. Děkuji. Tak já bych to asi udělala na příkladu Scotta Lienfelda z jeho knížky Brainwashed, to je ten kritický psycholog, kdy vlastně popisuje, proč ještě potřebuje dneska psychologie a proč nám nestačí neurovědy. Když máme 2 lidi, kteří jsou závislí na nějaké návykové látce, tak jeden z nich doopravdy skončí a už se nikdy nevyléčí a druhý člověk, i když vlastně ta závislost je stejná, nějakým způsobem sám se přesvědčí a dostane se z toho. Jo, třeba to byl právě hezký, on tam mluví ložně o tom herci Robert Downey Jr., který hrál potom Ironmana, schválně právě s Gwyneth Paltrow. Tak to je právě to, jo, že prostě ta empirie nám dá spoustu informací a spoustu důležitých podložitelných důkazů, ale pořád ještě je tam to něco jakoby navíc, který musíme přistupovat pořád kriticky, ale nemůžeme předstírat, že to tam není, protože právě třeba u těch 2 závislých, jak to, že teda jeden se dokáže z té závislosti dostat, ten druhý člověk ne. Tak asi takhle. Dobrý den. Mně připadá, že pověrčivost, sklony k víře, náboženství a dejme tomu ještě k nějakému mysticismu, jsou nějaké projevy, nějaké přirozenosti člověka vycházející z nějakých evolučních jevů, nevím přesně. Ale připadá mi, že to je jako přirozená součást lidské psychiky. A teďka jako je to způsob, jak se vyrovnávat třeba se stresem, s nějakýma osobníma katastrofama. Tak. A teďka co jako skepticismus by měl brát jako alternativu tady k tomu vlastně? Jo? Třeba, nevím, no, jako, jestli třeba potom skepticismus nesvádí k pesimismu a tak dále. Já si myslím, že ten skepticismus je o tom uvědomění. Třeba například, že jo, když jsem skeptik, tak pořád stejně lidem budu přát, že jim řeknou držím ti palce, když něco mají. Vím, že jako držet palce vlastně nemá jako takový jako rituál žádnou hodnotu, ale stejně člověk dodržuje jakoby ty sociální konvence u tady toho. A je spousta lidí, kteří dokáží bez nějaké té pověrčivosti žít a dokáží prostě si nastavit, že jo, ten život jinak, není to určitě něco jednoduchého a ta pověrčivost je hrozně lákavá. No, to je takový těžko říct, ale ten skepticismus si nemyslím, že svádí k pesimismu. Naopak, je tolik zajímavých věcí, když si člověk z toho odhrne ten nános, té alternativy a té dezinformace a fakt se jenom podívá na tu věc jako takovou, to je prostě zajímavý samo o sobě a je spousta věcí, co objevovat a nemusíme si to zbytečně špinit tou mystikou nebo
zatěžovat nějakou mystikou a pověrčivostí. Chceš tomu něco dodat? Ono, především skepticismus není nějaký program pro život, není to filozofie všeho. Skepticismus v našem pojetí je něco, jak uchopit určitou část problémů, se kterými se jako lidé setkáme. Ale když bychom došli na to, že se budeme hádat, jestli jako lepší opery jsou Verdi nebo Wagner, tak to už není otázka skeptická. A tady říct, tohle je určitá část té naší osobnosti, která se tomu racio vymyká, kterou vlastně funguje trošku jinak. Dá se to studovat jako problém vědecký, ale to, jak se nakonec sami rozhodneme, to je něco, co je naše rozhodnutí, co nejde říct, že je to objektivně špatně nebo správně. Pokud by mi někdo říkal, že je objektivně nejlepší operní skladatel Wagner, tak se mu budu smát, i když bych třeba s ním souhlasil, že jsou lepší skladatele než Wagner. Ale není to ten správný přístup. Skepticismus je jenom na část problému světa, ne na všechno. Takže naopak problém by nastal v okamžiku, kdyby někdo měl pocit, že ten skepticismus je na všechno. To by byl problém a to už by možná zajímalo psychiatry. Večer, já bych se rád zeptal, jestli neplánujete převést skvělý pátečnický přednášky třeba i tady k nám do Brna, například jsem na Hvězdánu. Takhle, jak jsme vlastně říkali před chvilkou, pokud byste měl zájem to zorganizovat a nějakým způsobem to sami na tom spolupracovat, tak není problém. My máme pořád vlastně nedostatek lidí, jakoby akčních, který mají zájem co dělat trvalé. Ono je problém, že se nám všichni nahrnou, že jo, my chceme něco dělat a potom, když si uvědomí, že to je dlouhodobá trvající práce, kdo toho odejdou, což chápu, protože všichni máme nějaké zájmy, máme život vedle toho. Ale kdybyste měl zájem sami na tom spolupracovat, tak určitě budeme moc rádi a určitě se s Hvězdárnou nebo s jiným prostorem můžeme domluvit. Tady teď je to ještě o to horší, že taková naše duše administrativní, neviditelný člověk, který řešil spoustu věcí s fungováním Sisyfa, které nebyly vidět, docent Zlatník, tak ten před několika týdny zemřel. Takže bohužel teď máme spoustu provozních věcí. Jo. Tak od podzimu 2017 běží zatím v pražských školách, ale máme v plánu to rozšiřovat dál, projekt Nenech se nachytat. A ten právě je přesně o tomhle. Je to teda zatím jenom 90 minut nebo 3hodinová jakoby intenzivní přednáška, která potom za 3 měsíce později se vrátíme na 3/4 hodinku, aby jsme si to s těma studentama osvěžili. Takže to takový ten první kopanec, aby se o to začali zajímat. Samozřejmě by bylo výborné udělat to, co dělali naši kolegové v Itálii, kde se jim podařilo s ministerstvem školství domluvit, že budou školit učitelé pedagogiky nebo studenty pedagogiky, aby vlastně v tom kritickém myšlení by to rovnou mohli svým studentům předávat. To ještě u nás v této fázi není, ale doufáme, že třeba do budoucna někdy by tady to mohlo nastat. A vy jste měl dotaz? Tak to je hrozně individuální. To záleží opravdu na té zemi. Například v Portugalsku, teď portugalským skeptikům se podařila vybudovat dosledná pozice, vydali teď novou knížku, a která je od alternativní medicíně kritické myšlení. A ta se hrozně spopularizovala, rozšířila a je i na seznamu doporučované literatury do škol. Takže to je, jako je obrovský super úspěch. Samozřejmě například u té kauzy Aktiv bylo krásně vidět, jak jsme o tom vlastně jsme varovali už dříve a že jsme naše varování byla ignorována a potom teprve později teda aha, no, no jo, vlastně my jsme něco k tomu říkali, no. Tak je to, já si myslím, že obecně to začíná se to trošku zlepšovat, jo. Jako,
v tom smyslu, že začíná být vidět, že ty skeptické organizace mají smysl a že odvádí dobrou práci. Samozřejmě to bude běh na dlouhou dráhu. Už z toho důvodu, jak obecně v médiích, jak nejenom v České republice, ale všude po Evropě, jsou vždycky preferovaný ty alternativní jakoby pohledy na věc. Dokonce i National Geographic začal rozdávat krystaly s takovou součástí, což beru jako obrovskou prohru a obrovskou zklamání v tom časopise. Ale no, tak jsou takový jako dílčí úspěchy, na kterých můžeme stavět dál. Třeba právě to, co se podařilo našim italským kolegům, bylo super. Potom nějakým způsobem třeba v Brazílii skeptická organizace se spojila s Edzardem Ernstem a snaží se teď nějakým způsobem působit na vysokých školách. Tam lékařky se neučila homeopatie ve smyslu jako svébytného oboru. Takže ty vítězství jsou jakoby různý, jsem tam nějaké. Největší problém asi je ten nedostatek působení na té legislativu. A teď na té evropské úrovni v tom EXU právě se teď snažíme vymyslet způsob, jak lépe pracovat s legislativou, jak umět vlastně podpořit naše národní organizace jednotlivé a zároveň mít větší jakoby pozici na té evropské půdě jako takové. Samozřejmě je to běh na dlouhou trať. Jednu věc, co chystáme, například jsou jednotné materiály k jednotným tématům, které budou překládány ve všech jakoby zemích, aby prostě se tam tlačil ten jeden jasný message, který samozřejmě může být editován v momentě, když se změní, když bychom měli nějaké poznatky, ale aby nějakým způsobem se více sjednotila v Evropě ten postoj. Ta organizace EXO se vlastně ustanovala i z toho důvodu, až jsme se navzájem informovali, pokud se někdo šíří nějaký naprostý blábol. Bohužel v minulosti to nefungovalo tak dobře, když se snažíme to fungovat lépe. Když například v Maďarsku je nějaký léčitel a pak přijde na Slovensko, tak kvůli té jazykové bariéře se mu daří do nějakou dobu pracovat, než vlastně se přijde na to, že už vlastně v Maďarsku byl odhalen. Podobný problém máme ale například i z Indie, že v Indii naši kolegové odhalí nějakého guru a on si potom v klidu udělá novou kariéru v Evropě, protože počítá s tím, že se nikdo nebude koukat na to, co dělal v Indii, a to tak většinou bývá. Takže teď jsme měli spoustu proher, co se týká jakoby kritického myšlení po celé Evropě a po světě, ale to je možná ten kritický optimismus, nebo nekritický optimismus, tak se snažíme mít ty malé krůčky, na kterých můžeme pevně stavět. Kdybychom vyletěli moc rychle moc nahoru, tak není, jak bychom to udrželi, tak snažíme se takhle postupně budovat. Já bych chtěl teda ještě doplnit, jak se řešilo to kritické myšlení na školách, tak že vlastně jeden takový projekt je Zvol si info, oni napsali vlastně knížku Nejlepší kniha o fake news, tak ti vlastně dělají přednášky na školách. A potom nevím, jestli vy konkrétně spolupracujete s Petrem Ludvíkem a Petrem Hánou, kteří právě taky se snaží vlastně... Lukášem Hánou. Lukáš, vidíte, já jsem si nebyl jistý jeho křestním jménem. Že vlastně vím, že já totiž chodím na Krimiš vlastně na jejich přednášky, no, konference, a vím, že právě už několik let vlastně to tvrdí, že se snaží vlastně dostat kritické myšlení i jako předmět, nebo případně, jak jste říkala, vlastně minimálně pro ty pedagogy, vlastně, aby vlastně byli proškoleni v tom kritickém myšlení. Je, tak ty pedagogové zajímají, což beru jako obrovský úspěch, že se vlastně nás ptají, jestli budeme mít něco pro pedagogy a chystáme i něco, nějaký podobnou věc pro pedagogy. Krimiš je naprosto výborná věc. Jediný problém je, že většinou tam jdou na tu konferenci lidi, kteří už mají o kritické myšlení zájem. A vždycky, když se snažíte přesvědčit někoho o něčem, kde ten zájem ještě není, tak to trvá díl. No. Ale snažíme se různě popularizovat. My jsme budeme rádi se jakoukoliv pomoc a jakékoliv nápady, jak lépe popularizovat, co jak lépe komunikovat v různých oborů. Pokud se v nějakém oboru, který máte pocit, že u nás je málo zastoupen, tak se nám ozvěte, my moc rádi budeme s vámi spolupracovat.